tady druhý pokus o pokoření Superfroga. Přesunul jsem si z grafiky tady ze zhora tu flašku, která mi vyrůstala z hlavy a nelíbilo se mi to, tak jsem si ji přesunul sem. Takový důležitý detail. A teďka už se můžu do toho pustit a dohrát to. Tak já už to tady mám spuštěný, ono takovou chvíli trvá, než se to objeví i ve videu. Docela dlouho teda. Takže já jdu na to. Přemýšlel jsem, jestli budu dělat ty gambly, ale nakonec jsem si řekl, že budu hrát zase na rekord, na Rotax máme. Takže budu gamblit a budu chtít co nejvíc bodů a zdvojnásobit všechny skóre 10x. Tak. A teďka už samozřejmě všechno vím. Tady pořád jsem nezjistil, jak to, že sem nevyskočím. To je nějaká záhada pro mě. A zjistil jsem nějaký nový věci. No, stačilo se podívat třeba na ten screen, co se mi tam... No tak takhle by to nešlo. Takhle by to nešlo, jo. To bylo jenom takový zkušební. Tak na tom, když se spustí hra a chvíli se nechá bejt, tak nebo když se umře, tak na konci je vidět, nebo jsou tam popsané ty vysvětlivky toho všeho, za co mám body a kolik, co to dělá a tak. Takže tohle hra opravdu není kredit. Pán nebo že dneska to nepůjde. A je tam napsáno, že za 200 000 bodů mám život. Potom je tam napsáno, že TOR, samozřejmě to už jsem zjistil minule, je restart point, vlastně když umřu, tak jdu tam odsaď, kde TOR bylo, kde jsem ho sebral. A ještě jsem zjistil něco, jo, že ty kredity, nechal jsem tam korunu, ale to mi nevadí, že ty kredity si dostávám za to, jak, kolik mi zbyde na konci času, kolik jsem sebral mincí a tak. To se tam taky ukazuje, stačí si to přečíst, jo. Takže to je vždycky na konci toho levelu. A ještě něco jsem chtěl říct, a to už nevím co, ale na to přijdu časem ještě. Tady jsou schovaný prachy. A něco sakra, co to bylo? To bylo něco takového, jako že to vím a teď už to se nevím. Ne, já tam nechtěl. Já jsem to chtěl vyžrat. A ne, já jsem si myslel, že dneska to dohraju, ale jak tak na to koukám, co tady vyvádím. Tak to ne teda. No tak já už nejsem schopný ani sem skočit. No. No už můžu jít do exitu. Musím dávat bacha v Egyptě, ten je zrádnej, kor ke konci, jak jsem se přesvědčil minule. A teď mě nejvíc vrtá hlavou, co jsem... Jo, už vím, co jsem to chtěl říct. Tu energii, jak sbírám tamhle tu flašku, tak tam mi zároveň přidává i čas. No. A teď tady to si můžu přečíst. Dokončil jsem svět, nebo no, svět 1-1. Mám tady bonus. Za čas 3 kredity. Za sebraný ovoce 3. A za sebraný peníze nebo mince 4. Takže dohromady 10 kreditů, který můžu gamblit. Tak já jdu gamblit. Já to odjedu rychle, to gamblení, ono to docela zdržuje. A jdeme na to, hlavně nepřeskočit holdy, které se občas můžou hodit, ale stejně asi zbytečný. Tak já tady, na co tady cílim, jo? Tady cílim na to, že tamhle vpravo chci buď život. Teďka ze začátku bych chtěl život, protože mám malý skóre. Ale potom bych chtěl dvakrát skóre. To bych chtěl jenom asi tak třikrát, čtyřikrát hodit, jo? Abych byl na prvním místě. A dobrý. Zase se tady nic neděje nějak. Teď nevím, jestli jsem nepřeskočil holdy, něco tam blikalo.
To už se nedozvím, ale nevadí. Tak to bylo velmi úspěšné. Jestli to bude pokračovat takhle dál, tak nevím. Já bych si chtěl hlavně podívat, v tom sněhovém světě je takový kus pěkný grafiky, kde to není dokreslený. A já jsem se tam trapně nedostal. Nesmím dělat blbosti, musím na to jít normálně. Mohl bych si nastavit lehčí obtížnost nebo víc životů, ale nebudu to dělat. Když jsem to hrál kdysi na Amize, tak jsem ani nevěděl, že tam taková volba je. A vůbec lešnek je zlej. Tady takhle vlítne zpoza rohu, člověk nestíhne ani zareagovat. A já mám oko, já to tady vystřílím, jestli se mi povede trefit toho parchanta. Tak. Tady je podchod. Mě zajímalo, jestli někdo vůbec někdy chodí vrchem tady. Přes ty bodáky. A riskuje, že ho včela sejme do bodáku přímo. Prach je 37, ještě to vede dál. 32. Pohodička. Jsem si aspoň říkal. No tohle do exitu, tady nic. No a proto. Jestli zkrátka nemám rovnou běžet do exitu, jenže to by se mi zase vymstilo stejně jako v tom Egyptě. Já jsem tam sice rovnou do exitu neběžel. Ale přesně to by se stalo i tady. Bych se pak musel hrozně vracet a hledat někde nějaký peníze. A zase na druhou stranu mohl bych mít o hodně bodů za čas. A to je jenom na to gamblení. No. Tak tady se to asi moc vymyslet nedá. Ale za to tady bych mohl vymyslet tohle, že tenhle, co tady takhle skáče, co kdybych udělal tohle, já jsem tam chtěl skočit a opravdu tam něco je. Takže já se tam jdu podívat, třeba tam bude ještě něco navíc, třeba život. Mám vůbec křídílka? Mám, že jo, když jsem neumřel, no tak co je? Takhle jsem chtěl sem, tak. A to je jako všechno, jo. Ježišimare, kvůli třem penízkům. Jsem sem šel úplně zbytečně, já teď nevím kudy dolů, tudy. Tak, tady nebudu skákat do té díry. Ale můžu ji odevřít, třeba za to dostanu nějaký bonus. Tohle si vemu, když už vím, že mi to přidává i čas. Tak, jdeme tam dál. Tady se zase nazbírám všechny prachy. Budou za to kredity. R se hodí, tyhle tady nechám skákat, moc zdlouhavě se zabíjejí. Tak, tady si ale vemu tu tajnou chodbu. Tenhle ten bodák je nebezpečný. Ale chodba je dobrá, protože dává hodně bonusů a navíc mě vyplivne tam, kde jsem do ní vlez. Takže nemusím procházet zbytečně, zdlouhavě něco, kde už jsem dávno byl 10krát. Rychlost, já se té rychlosti bojím, i když tady je zase stoper, ono je to vymyšlený, že mě to zastaví, no a co kdyby mě to nezastavilo. No, tady zase tenhle ten přeskok, ale teďka už můžu. Tady vidíte, jak oni jsou naváděcí na mě, trošku. Potom tam dál ve hře, tam jsou jiný mochy, který naváděcí nejsou, nebo ty netopíři, že jo. Já si tady vlezu pro tenhle zbytek peněz. Tak. Tak kde je ten exit? Furt nic, tady samý prachy. No, ty, oni chtějí ještě, abych to tady zmrvil a zařval, ne, dobrý. No tak asi to ještě povraždím. Všich tady tolik pohromadě. Tak a jdeme dál. Takže za peníze jsem dostal 5 kreditů, paráda, takže jdeme gamblit. Skóre asi moc velký není, že jo, no 63 tisíc. Tak tady by se hodili 3 plechovky hodit, to mi přidá hodně bodů. Ale hned mi to ukončí tady ten losovací přístroj. Ale jo, 3 plechovky by se hodily. Myslím, že to dá z těch 150 tisíc bodů nebo něco takového. Ne, nepadne a nepadne. Nejdřív si nahrabat body a pak je tamhle dvojnásobit. To je úplně nejlepší strategie. A, dobře.
Já si teda tady ty dvě, tak start. No ne, vypadá to úplně bytečně. Kdyby tam padlo aspoň něco jiného k ničemu, ale on tam padne úplně to stejné k ničemu. No já jsem ještě vůbec nic neudělal tady v tom. Mám takový pocit. Za dvě gamblení nic? Tak teď. No. Nevidím to. Růžově teda. Tak tyhle hnedka sejmu ještě než se probudím. To je na chodba nic. Tak jak něco posnímám. Je ten ježek? Jo, takže tam nejdu, tam budu chodit ještě milionkrát. Ježka přelítnu. Tak, teďka tohle sejmu. Tak, ty neopruzuje, že bych to vzal sem, já jsem to odberal vždycky někam jinam, tak já to vemu sem. A jo, tady ježek, kde je úplný prd za ním, tak to vemu zase zpátky. No úplně takhle zpátky jsem nechtěl, ale dobře. Tak tohle zašlapu, nezašlapu, zašlapu, ne, jo. Ten je tak zákeřný. Tak tohle zašlápnu, tady se běhá ta opice, že jo, je to vůbec opice, já tomu říkám opice, ale ani nevím. Sem asi nepůjdu, já jsem chtěl úplně doprava, to já půjdu úplně doprava. Jo, tady je takový to nic, no. Ale čas je tady. Neboli energie, to se vyplatí na konci hry. Tak, sebral jsem rychlost. Co tady malinký, toho tam nechám. Fuj, mi nějak uklouzly nohy. Tamhle to je v takovým blbým, tak už není. Těma malejma se tady moc nebudu zdržovat, když to nebude nutný. 43 korun ještě. Já jsem jí doprava, nevím. Takže já tam jdu. Tak neměl. Protože tam tudy přijdu. Já si to takhle přelítnu. Tak je žádná chodba nebude, mám takový pocit. Tenhle penízek tady provokuje. Tenhle líták taky, tak ho sejmu. A teď zase doleva nebo doprava, tak já půjdu tentokrát zase doprava. Jo, teďka bych spadnul tam dolů, tam kde jsem teďka vylez. Já to vemu tudy, ještě si tady vyzobnu jeden peníz. A vemu to doleva, tudy projedu, dostanu čas a energii. A tady jsou nebezpeční bodáky. Voko. Tak. 25 peněz, 15 peněz, 0 peněz. Že bych tu šel teda jenom jednou. Au. No počkat, já musím zabít, protože potřebuju tudy běžet přes toho ježka. Tak. No a teďka do exitu. Je to tady nahoře nebo kde to je? Tady to? Jo, je to tady. Ráda, ještě se podívám za to, jestli je nějaký bonus, jedno jabko, se vždycky hodí, tak. No, moc ovoce jsem nenazbíral, jenom jeden kredit za ovoce jsem dostal, to není nic moc, takže jdeme rychle na to. Plechovka, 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 bohužel nepadlo. Já mačkám moc rychle, co když tam bude hold? Hele, něco se stalo. Ano, tak tady to, kde furt prohrávám. Ale já když držím doprava, tak ono je to nějaký zpomalení. Já to zkusím. Jestli to není nějaký podvod. No nevím, jako co tady zkusím, když ono to bliká vůbec úplně stejně. Ono to nemá blikat. Ono to prostě není vidět. To je nějaká divná emulace, tohleto. Ale stejně, jak jsem říkal, i na Amize, když to blikalo správně, tak to nebyla šance se trefit. To byla náhoda prostě, to blikalo tak strašně rychle, že trefit se, abych zmáčknul to číslo, abych to stopnul, když je to na tom čísle a ne na tom lůz, tak se nedá.
se tohle... Nejde, to nejde prostě. Tak. Tak tady jsem dvakrát něco udělal, ale nic jsem z toho neměl, no, tak furt lepší než ty předchozí dvě gamblení. Tak to vypadá jako poslední level z lesa. Tohle rošlapu. Co to tady? Aha, jo, to je tohleto. Ale furt mi ještě vrtá hlavou. Jak to, že někdy někam nevyskočím? Ale já vím, že někdy jsem tam, že jsem na mize taky měl problém tam doskočit. Ale pak jsem tam prostě za chvíli nebo nějak jsem tam doskočil zase. Tak já nevím. To je nějaká záhada zatím, kterou jsem ještě tady nevyřešil. A teďka půjdu doprava. A fuj, tuhle kytku nesnáším. Je bombardiák, au. Čistím. Oni vyčistí mě asi brzo. Já je potřebuju zničit. Nebo nepotřebuju. Kam zmizel ten druhej? No takový dojem, že je tady ještě druhej. Hele! Takový podvody. No to i nebylo, už tady je zase. Tak teďka ho vymizím, ale úplně. Tak. Ale tady jsou prachy, ty si vemu, ale tam nejdu, protože to je moc nebezpečný a nic tam není. Nic pořádného. No, takže tady bych mohl jít sem nahoru, asi. Tady to trochu udělám devosica. Když udělám devosica si... Nevím, prostě je zabiju. Jdu sem, jsem dneska odvážnej. Já, pryč. To nebyl dobrý nápad. Tak jdu sem. Aha, tam jsem byl. Takže jdu sem. Doufám, že jsem tam nepřeskočil něco důležitýho. 50 peněz, ještě dost. Fuj, malo mě to vystřelilo zpátky. $40. $30. Tak tohle to ještě pozbírám, tady určitě budou asi nějaký schovaný peníze, ale bohužel nevím kde přesně. No prostě mě dostane to, ne, ho tam nechám. Nejhorší nepřítel tohleto. A Flusbrok. A moje oblíbené skákání. $24. Měl bych v pohodě. Tak. Taky by mě zajímalo, že když je tam toho ovoce málo, ale já ho všechno vyzbírám, jestli dostanu pořád hodně kreditů do gamblení nebo ne. Jestli to s tím počítá, kolik tam toho je. Smaní. Šnek. Jestli nějaký zapomenutý peníze. Pryč. Snadná kořist, zabiju, tak. Mně se zdá, že jsem opravdu někde blbě, nebo ne? Tady ještě budu prachy, aha. Tak tady to doberu, to je dobrý, jsem se lek. Můžu do exitu, můžu sice ještě tamhle dál. Já se tam teda ještě nepodívám, to bych musel zase jít okolo, jo. No, na to kašlu. Jdu rovnou do exitu. Aspoň budu mít větší čas, větší bonus. Já jsem dal collect, ale jsem se toho ještě dřív, než jsem to zmáčk. Už jsem nebyl schopný zastavit ten prst, jak mačka. Takže našel jsem zlatý klíč od čarodejnicova
zase ten Castle. Můžu bych hrát, ale já jsem chtěl, kostel jsem taky nechtěl, to třetí jsem chtěl. Kostel, zámek, od čarodejníči na zámku, tak. Musím rychle zjistit, kudy pryč. Takže já to zjistím. Tak tady vím, že v prvním levelu se nemusím vůbec bát, ten je úplně jednoduchý. Ani ty propadla tady moc nebudou, mám dojem. Tak, když se vrátím sáu. Říkám, že se vrátím takhle sem. Tohle takhle rovně sejmu, tak, když je tady na ráně. Tady si to popožeru. Trošku si tady vyzkouším tajný chodby, jestli tady jsou. Myslím, že tamhle nahoře je takový... Tam nahoře bylo takový hezký místo. Tady nic. Škoda. Tak tady. Tak se mi to líbí. Mňamy. Už můžu do exitu. Počkat, teď jsem měl jít doleva nebo doprava? Myslím, že doleva. Ne, doprava, tam byl život, no tak to tam musím znova. Nikde nikdo, jenom tam, kam já dopadnu, tam někdo je. Klasika. Myslím, životnost. A proč jsem lezu? Ježíš, proč jsem padám? Tak takhle ne. Nevidím to dobrý. Nevidím dobrý vyhlídky teda. Tudy jsem chtěl? Chtěl. Já jsem chtěl za prvý sežrát. Za druhý jsem chtěl jít teda sem. Život, tak, paráda. Teďka už jdu konečně do toho exitu. No, ještě tady musím zapínat páky. Tak, jsem se chytře všemu vyhnul. A absolutně nechytře. Kdybych padal dál, tak bych dopadl špatně. Ale prachy, já jsem zapomněl na začátku si je tam vybourat z tohohle obrazu taky. Už se vracet nebudu. Myslím, že to bylo tam a ne někde jinde. No, tam taky nechám. Diamanty. To jiný chodby nic, jo, cože. Tak, rošlápnout, vypít flašku. A tady musím dát bacha. Au, takže rovnou běžím. Je mi jedno, jak to vypadá. Vyparchanti. A nemůžu regulovat výšku svýho skoku tolik. Nebo vůbec. Jo, můžu. Můžu, aha. O trošku, ale já potřebuji na druhou stranu, nechciš vypadnout. Jako mám sejmout? Takhle asi nesejmu tím bokem. Tak teďka, jo, dobrý. Když takhle obskočím a tady ještě nějaký bonusek. Žereme, ale hodně a ještě rychle. Tak se mi to líbí. Jsem se nažral. Au, jsem z toho dostal koulí do hlavy. Už se nešlo vrátit. No jo, gamble. 14 kreditů, teď už musí něco padnout. Aspoň 3 plechovky, abych měl pořádný skóre. Jdem na to. 250 tisíc, to už začíná být dobrý. Takže nic, jo. No nevypadá to zatím moc nadějně. Plechovka, jakmile to začíná plechovkou, jak jsem říkal, že musí být už 3, že jo? Jo. Jsem nedával pozor, ale to nevadí, protože teď dám hnedka lůz, ano.
Takže můžu se snažit dál. Už jsem zase mačkal rychleji, co kdyby tam byl hold. Tak zase gamble, zkusím něco jiného. Třikrát jsem chtěl rychle zmáčknout za sebou a failnul jsem hned na poprvý. A potom jsou nejvíc tři zvonky. Začínám vpravo na 50. A nebo mám šanci mít 50? To nevím. Musím hodit tři zvonky, abych to věděl. Určitě to bude jenom šance mít, vyhrát 50. A ne, že si ji můžu kolektnout. No, takže zase nic. Kdybych se na to vykašlal, na to gamblení, tak už mám skóre mnohem vyšší. Tak, šipka ukazuje doprava, takže já jdu doleva. Zákon. Mňamy, mňamy. Ještě se podívám doleva. Nic, dobrý. Tak, tady to ještě dole to čeknu pro jistotu a čeká vám to dobře. Ježišmarja. Doufám, že tady nikde na stranách není žádná tajná chodba. By se asi jen tak nedalo dostat. No, když se tam padá ze zhora, tak to moc nejde. No, exit, no. To je pěkný. Koruna. Asi vemu teď. 29. Počkat, já jsem měl jít sem, mám takový dojem, pak jsem se sem vracel. Nebo něco takovýho. Tam byly, myslím, zavřený dveře. Tak si plivni, tak. Ježiš, já spadnu dolů. Dobře, tak ještě jednou. No jo. Já to věděl. Aha, takže já tam musím stejně a musím tady přes ten hnusný bodák. Ne, já tam nechtěl. Teď už můžu, dobrý. Už můžu sem, já bych to mohl vzít takhle o dvě, nemusím tady o jednu skákat jak amatér. Takový dojem, že někde tady dole taky byla tajná chodba. Hele, ale tohle si sežeru. 13 mincí. Ale tam je zase ten konec, ne? No jo, tam je konec. Tam ještě nemůžu stejně. Co, myslel jsi, že mě dostaneš, co? Jsi teda splet. Co takhle? Jsi taky splet. Tenhle už se nesplet. A nevím, proč je tam ta zkratka, když ji prostě nemůžu využít. Čemu mi to je? Když pořád ještě musím schánět prachy. A už jsem je sehnal. Teďka bych tam mohl jít. Já jsem někde, jo, tady jsem, dobrý. Takže já tam teďka půjdu, já to zkusím. Tak, tady taky bezpečný. Tudy se tam dá jít? Myslím, že jo. Jdu do exitu. Budu mít hodně peněz nebo kreditů za čas. Ale nebudu mít moc bodů, že jo, protože si to tady nevyžeru. No je lepší to všechno vyžrat. Ten gamble mi stejně nic nedá, jak to tak vidím. Ale aspoň jedu na dohrání, že? Zatím jsem neumřel, tak je to dobrý, co se tady děje. Ale můžu si vzít 20 litrů nebo hrát o 30. Můžu si vzít 30 nebo hrát o 40. Můžu si vzít 40 nebo hrát o 50 a když prohraju, tak dostanu 10. Tak dostanu 10. Aspoň, že jsem neskončil s nulou a můžu ještě pokračovat. Tohle bylo dobrý, ale mělo to začínat trošku vejš, abych se dostal na dvakrát skóre. To by bylo furt málo, ale... Tak tři plechovky, ty hodně dodávají. 150 litrů, to se hodí. No tak teďka už mi nic nepadne, že jo? Už známe. Já chci high-low, tak aspoň. Ten gamble je úplně o náhodě. U toho high-low se to aspoň trošku... řeším.
Sice je to taky o náhodě, ale trošku ji můžu ovlivnit a nejenom, že náhodně zmáčknu. A buď vyhraju, nebo prohraju. Ne, ono mi prostě nic nepadne. Poslední zatočení a na poslední zatočení chci 3 zvonky. Jeden, druhý. No tak zase nic. No, dostal jsem 10 litrů. Kdybych negamblil a vzal si ten bonus místo gamblení, tak tam bylo aspoň 40 nebo kolik. Tak tady vlevo zase bude určitě tajná chodba, že jo? Samozřejmě, že ne. Tady nebude taky nic, ano. A tady už začínají pekla. Ty pekla jsou ještě dobrý, protože mám křídílka a oko a všechno. Ale až mi to dojde. Což bude za chvíli. Tak sem nejdu takový. Počkej, tam ale něco bylo. Já tam jdu. Tady bude chodba. Proč to tady je? Když tady nic není. Co když ta chodba je tamhle nahoře? To je blbost. No, já jsem měl takovou radost, že jsem něco objevil a ono prd. Ale tamhle. Určitě, kdybych tady křídílkama doletěl tamhle na ty bodáky, do zdi, tak tam se otevře tajná chodba, ale dělat to nebudu, protože ona se třeba neotevře. A tam je ta velká. Velká koruna za 50 litrů. Ne. Jsem myslel, že mě klepne do hlavy. No tak jsem se okradl o 50 litrů, ale aspoň mám život, jo. Jsem tam mohl taky hezky ztratit, kdybych se o to snažil. Nemám se tam ještě vrátit. Já už se tam nemůžu vrátit, hurá, ježiš, to je dobře. Jinak bych se tam vracel a zabíjal se tam. Tak, tady je chodba, to vím. Já, tak tohle je ten pinball, tady budu lítat jako pako. Tady mě to hodí do toho a budu se muset ještě vrátit. Hubený žabák nemůže vzít 2 věci najednou, pokud to nejsou prachy. Nažereme. Sbírám takový almužny. Nechte mě bejt. Tady byla koruna. Tak. A tady taky. A nebyla tady ještě tajná chodba? Byla, hele, tu jsem minule nenašel, ne? Nebo jo? Už ani nevím. Osm peněz mi chybí, hele, to už tady ještě, ne, to tady nebude 8, ne. Je tam méně, no. 4 mi chybějí. A hlavně dlouhá cesta do exitu. Respektive vůbec nevím, kde ten exit je, jak je daleko, a tenhle mě klepne, ne. Ty flusači nad bodákama se mi vůbec nelíbí. Tady je to zase nějaký rozjetý. A to asi vemu tudy. Tak. Další pinball. No, ještě si to tady trošku popožeru. Zasouvací plošinky s cihlou nad hlavou, nad ohněm. To není dobrý, ale ještě, že můžu čítovat těma křídílkama, se mi začínají líbit. Já půjdu nahoru, protože tam určitě musím něco dělat. Tady nebude jen tak. Ano, přesně tak. Je tady páka. Tady není chodba. Škoda. A tady taky nebude. Uf, další páka. Ne, jsem si vzpomněl pozdě, kdybych to aspoň sebral, jsem zase na začátku. Přitom už dávno můžu do exitu. Hele, já mám zase šanci tady zkoušet. Jo, takhle. Tak, co to tam dělám? Takže tady není tajná chodba. Ještě jsem to neskoušel. Fuj,
Jdu tady horem, to je mnohem bezpečnější, ty si plivní. Tak rychle to tady musím proběhnout, tady nahoru. No a teďka, jestli tam mám skákat znova a pak jít ještě touhle cestou zase znova. A tohle vemu cheatem, tak. Se mi moc úplně nechce, jako zase ještě jednou tudy kvůli té koruně, ale to je myslím ta za 50 tisíc, no. To by se hodilo. Ježíš, a po třetí bych měl potom i tudy. Dobrý. No, když mám křídílka, bych si to mohl střihnout. Já ho zabiju, tak. Nechte mě. Co bych? Tak. To je za 50 litrů, já to musím mít. Tak proto je tady to místo, abych sem dopadl. A hlavně... Ty body nejsou jenom proto, abych byl na prvním místě, což stejně nebudu. Ale jsou hlavně proto, že za 200 tisíc mám ten život. A to je dobrý. Tak teď jsem si omluvil to, že jsem si šel pro korunu. Jsem se malem napích. Čítnu to. Tohle tady mám rád. Teď to taky čítnu. Tak. Ne, skákat nechci. Tady to musím přeskočit. Tak, teď někam tady z dolů spadnu. Bezpečno. Tak tady asi chodbu hledat nebudu. To nebylo dobrý. Ještě, že jsem se tady nesklouz. Fuj. Já jsem chtěl skákat a on neskákal, on si tam klidně jel. Skočil až po chvíli. Co je tohleto tady? Nebo tam zase nějaká páka? Já tam nejdu. A počkat, mohlo by tam něco být? Já jsem tam minule šel a už si nepamatuju, co tam bylo. A myslím, že se tam jít nemuselo. To je... Jau. Musíte mě všichni být. No, oni zabijají tam do tam. Je, prachy. Sice nepotřebuju, ale vyžeruje. Takže zase zpátky. A teďka někam na druhou stranu. Teďka nevím kam, asi jsem, tady jsem nebyl, no. Tak vemu to nejdřív doprava a dolů. Jo, minule jsem to nebral dolů a měl jsem to vzít. Už si to pamatuju. Chodba, já jsem to viděl. No tohle není 50, to je 25 tisíc, myslím. Bylo všechno. Lepší než nic. Takže teďka jsem, nevím, proč mi to dalo. Co ještě to čítnu? Tak dobrý. Ježíši Kriste. Jo, já jsem vlastně v dalším levelu, to mi nikdo neřekl. Že tady už mám dávat bacha na propadla, sakra. Aspoň jsem se na to teďka vymluvil. Teďka jsem se zase přiznal, že to nevím. Au. To nebylo dobrý. Já nežiju. Ach jo, jak to. Kdyby to nebylo namydlený, tak bych se zachránil. Teď vůbec nevím, kde jsem. Jo, teď jsem skákal dolů, tak já půjdu nahoru. Čítování. Já nemám čítování. Ježíši Maria. Ach jo. No, tak dlouho se lítá na křídlech, až se... křídlo utrhne, no. Žába s křídlama, kdo to kdy viděl? Už za všechno mohla tahle díra. Pojď zpátky. Radši si lehnu.
se klepne, tak mě klepne tenhle. Křídílka. Ty se někdy propadnu na začátek. Se křídílkám, ale mi ulítla noha. Můžu do exitu, takže tohle tady sbírat nebudu. Cílem je jenom se dostat nahoru. Tak už mám zase plnou výbavu. Křídla a oko. Prachy nic. Nechci ty. Nebo počkat, tady se asi nepropadnu. Mám takový pocit. Já se propadnu, ona jim to neseberu. Podvod. Normálně podvody se tady dějou. Naštěstí to není daleko, ale je to tady přes to blbý přeskakování. Bože, co to dělám? Já to nechci, to je za málo. A jdu do exitu. Ještě se podívám, nic dobrý. Už jsem se lek, že mě to neveme. 14 kreditů, dostal bych za to 70 tisíc. Já si snad příště začnu brát ty kolekty. Ale zase tady v tom gamblu můžu vyhrát 100 pade, když mi padnou plechovky. Jenže ty mi jak tak koukám nepadnou. Ani za celou dobu jsem neměl ještě holdování, mám takový pocit. Hele! High low, takže jednička, takže teďka vyhraju, protože jednička znovu určitě nepadne. Padla desítka, zajímavý, takže teď padne něco menšího. Takhle by to mělo být furt 10, 1, no, no padne 5, no tak teď si můžu vzít 30 tisíc, anebo risknout něco. Proč? Proč je to všechno proti mně? Kdybych dostal dvakrát skóre, tak bych dostal dva životy. Pravděpodobně, jestli se to vztahuje i na tohle. Ty 200 tisíce, když se ženu takhle, tímhle způsobem, hele hold. Podržíme tady plechovky. Jo, 150 litrů. No naval. No, dlouho přemýšlel nějak. Sice mi to sežere všechny kredity, ale lepší než nic. No, jen to tam načítej, parádně. Nevím, kolik jsem měl. Když jsem se na to před chvíli koukal. Takže co, na co tady musí nábacha? Na všechno. Vojínek. Tak já byl se tradičně nahoru. Nebyly tady dva. Nebyli. Aha, tradičně nahoru asi nejdu, protože tam je to zavřený. Takže já jdu tradičně normálně dál, padám tady málem do ohně. No, teďka jinám nemůžu než tradičně. Jak to vypadá tamhle dole? Nevidím tam. Křídílka, mám všechno, je to dobrý. A mám po druhý oko. Trošku se nažereme, jo, tady je tenhle, ten, jak jsem ho tady minule testoval, jestli se dá zašlápnout a ověřil jsem si, že si to pamatuju moc dobře, že nedá. Je, trošku jsem se lek. Trošku jsem se lek těch bodáků nahoře. To nevím teda, jak se mám těchto zbavit. Co to, asi tudy. Fuj, table. Já nevím, proč dělám takový blbosti. Jsem málem se napích na bodáky nahoře. Nebude tady jiná chodba? Bude tamhle nahoře, ale tady ne. Jo, bude. Hleme se. To aspoň vyžeru hlavou a ten jeden tam nechám, no. Když si ho tak stráží. Ježíši Kriste. Ne, tam půjdu až pak, jestli se tam potom má jít. Tak já první, co udělám, že spadnu do díry.
A teď se bude žrát, tak se mi to líbí. No, jsem myslel, že budu žrát víc teda. Tam nejdu, tam je ten blbej ten duch, že on je tady taky. Já ho tam moc dobře vidím. Jak on tady chodí? On za ním nebo před ním? Pusím za ním, tak. Ne. Křídílka jsou zachraňovací docela někdy. Uf. Tak se podívám ještě sem. Tady bude tajná chodba? Nebude, jo. Jsem čekal, že jo, teda. Tady bude smrt, že já jsem tam les. Proč já tam takhle blbě lezu? Ježiši, nedržím se volantu. No a nemám nic, no. To je dobrý, teda. Jsem nechtěl. No, už jsem tady, no. Hle, bonusy. Mňám. No, sem se můžu. Ne, sem nemůžu. To mi ukazuje, že tam nemůžu. A radši tam nepůjdu. Jdu si doprava. To byla páka, tam už jsem stejně byl. Byla zmáčknutá. Životnost a čas. Potřebuji křidílka, já jsem z ní, bez nich, jak bez ruky. Já jsem se mi moc nechce. Proč mi jsem nedal širší chodbu? No, je úplně jednoduchý. Nebude tady něco tajného, nebude, tam nechci. Zpátky by to mělo být jednodušší, tak. Je to nějaký moc zlý? Se mi zdá, než včera. Nahoru, jo, tady bylo to, kam jsem nechtěl. To je zajímavé, že člověk, když takhle padá a chce se zachránit, tak směřuje nejlíp na ty jediný bodáky, co tam jsou. Já jdu rovnou sem, tak. No, teď jsem zase tady, nevím, jestli jsem skákal se za ním, myslím, že jo. Za ním. A těsně čuchám do vodáku. No, teďka mě, je, mám křídílka, tak, dobrý. Teď jsem šel tam a tam jsem chcíp úplně trapně, tak já půjdu sem a chcípnu radši úplně trapně tady. Všechno jsem si to vzal, čekal jsem, že se propadnu na začátek, ale to se nestalo. Kolik ještě peněz? Mám oko, mám. Stejně něco zastřelím. Pojď, on nejde. Tak je povraždím všechny. A to se můžu vždycky vymluvit. Že bych je normálně nepovraždil. Abych je povraždil stejně. Oni jsou vždycky na takovým blbým místě. No až se dostanu tam k tomu přeskakování, kde jsou. Kde jsou ty netopejři tak blbě. Jak jsem s tím měl minule. Problém to přeskočit. Tady jsou nějaký jabka, to bude bezpečný. Moc bezpečný to není. No, nechal jsem tam čas a životnost. Tak. Mělo být v pohodě. Nažereme. Tak. Čekám tady nějakou zradu a zatím nic. No tohle můžu přeskočit, tady nebudu časovat. Tady bych možná mohl skočit do zdi.
by byla tajná chodba někam. Ne, tak tam skákat nebudu. No, konečně můžu do exitu. Ne, tam taky nepůjdu. Tady exit nebude nalevo, mám takový pocit. Já bych čekal exit napravo. A do toho ještě vlezu. Uhum. Tady je něco horšího než neexistující exit. Zavřený dveře. S křídílkama to jde, horší je, že pak mě to stojí dva životy, protože si myslím, že ty křídílka mám, když umřu jednou. Chci je použít a je nemám. A to mě stojí druhý život. To je ta zákeřnost. Tak pojď. Mě zajímalo, jestli ho můžu sestřelit a myslím, že ne. Ale nemůžu. Tak vymakaný to není. Penízky si samozřejmě seberu. I když už je nepotřebuju. Flusače nemám rád. To tam vyzbírávat nebudu. Jaký dlouhý level docela. Všechny tři jednou ranou. Takhle se to dělá. Rychlost. Taky vemu, nikam nevede. Proč jsem měl skočit sem doleva? Radši tomu budu věřit a... Ono to ničemu nevadí, jsem klidně mohl spadnout sem. No sakra, tohle nevypadá dobře. Profusti si, tak. Já vím, že on zrovna chtěl flusat, ale říkal jsem si, že to stihnul. Takže jsem to stihnul. Tohle je smrtelnější. Tady dole flusa a nahoře vidím to. Nahoře to nevidím, no to je horší. Teď, takže můžu. Ježíš, kde to jsem? Tady nic není. Co to je? Tam nikam... Nedoskočím. A tady jsem minule byl, si pamatuju, takže jsem zkoušel takhle skákat sem. A hele! A ono to tam někam vede dokonce. Jo, tady jsou ty hezký sloupy. Tak já jsem šel, kam jsem se to sakra úplně dostal, úplně někam. Někudy jinudy jsem se sem dostal. No dobře, nevadí, já jsem rád. Gamble. Tak kolik mám skóre, už ani nevím, jsem se ani nekoukal. Každopádně cíl je furt stejný. Mám milion. Krát dva. A něco se děje. Tady ta aparat. No, třetí stejný mohl být. Co je tohle? No tohle je jenom dvacka. Mám jistou, ne, nemám jistou dvacku, teď si můžu vzít dvacku. Hraju o 30 nebo o nic. Hraju o 40 nebo o nic. Takže mám nic. A kdyby to byly tři zvonky, tak je to pade. Jo, takže bych hrál o 75 nebo něco nízkýho asi. Ty tři flašky, nebo plechové flašky, to znamená plechovky. Hele, můžu něco holdovat, takže já holdnu tady ty dva zvonky a chci zvonek, abych začínal na pade. Jo! A teď budu začínat tamhle na pade, jo. Takže hraju o 75, můžu si vzít 50 litrů. A když prohraju, tak dostanu 20. Ale já chci tvejš, já chci dvakrát skóre. Ještě jednou se to musí povíst, ještě jednou. Teď bych si mohl vzít. Ne, ještě dvakrát se to musí povíst, to se nepovede ani jednou. 75 bych si mohl vzít. No, tak 30. Škoda. Už tam byla šance na to dvakrát skóre.
tři maliny. O, to je na 40. Trošku horší než zvonky, ale taky dobrý. Dostanu 10. No. Tak teď ještě ty tři lahve. Plechový. Nepadnou. Poslední kredit bude teď. Tak teď tři plechovky. Jedna, dva. Ale jo, něco jsem viděl. Nějaká šance tam něčem byla. Náhodná. Čtyrku to chce. Dávám čtyrku a presuju fire. Level 2 complete. Chytili mě, zavřeli mě do klece. A hodili mě do cirkusu. Tam na celý disketě byl jeden obrázek. On je tam, myslím, i outro potom, když to dohraju. To už nevím, já jsem to dohrál jenom jednou, mám takový pocit. Šaškov. Utíkám z cirkusu. Zvěděl jsem se o nějaký záhadný stroj někde v Šaškově. Je to jediná cesta, jak se dostanu za můj tou. No, jak se jmenuje ta, když si chce vzít toho. No, tak za ní. Ne, to nechci, proč se na něj lepím. Křídílka jako chci, ale nepotřebuji, když je mám. Tak teď budu mít chvíli bezpečí trošku možná. Sejmu tě. Tam nejdu. Tohle mě asi nenacucne ještě, že jo, protože to není aktivní. Tohle všechno vyžeru. Co je tohle? Tam je prkno, pode mnou je křivý prkno, takže to znamená, že by tam nebyla tajná chodba. Tam musí být čisto. Tak teď zaplínám cucák. On nevypadá, že by byl nějak jako změněný, že je zapnutý nebo něco. On je furt stejný, akorát, že funguje. Nebude tady asi něco plivat? Chuj. Dobrý, co pak to máme tady? Tak, trošku bagrování, tak se mi to líbí. No. Zajížděcí plošinka, ta se mi ale vůbec nelíbí. Ještě, že ji umím očítovat, aby se nezasunula. Někdy teda. Podívám se za to. Co jsem se to tam bugnul? Jsem se nějak bugnul. No. Škoda, že tam nebyla žádná tajná chodba. Tak jdeme zase na to. Tři plechovky už to nebudou. Jak je tam první plechovka a druhý něco jiného, tak už je to ztracený a nemůže tam padnout nic. Ale když je tam zvonek, tak pořád to může být dobrý. No, nebudu tady mudrovat. No, ještě o jeden a byly by tři zvonky, to by bylo dobrý. Ale čudu. Čudu. Ne. Malina tam mohla být. Hele, tak já to ještě risknu. Tyhle dva. A teďka chci malinu. Jo. Takhle se to dělá. Takže dáme nižší číslo než 9. Vyšší číslo než 2 teďka padne. 3. Vyšší než 3 padne znova. Co to dělají? Vyšší než 4, to už si nejsem jistý. Ne, proč jsou na mě tak zlí všichni?
Zvonek, zvonek, zvonek. Jako omluvu bych bral. No, tři plechovky by taky byly dobrý. No, poslední malina mohla být. Ježíš, takových bonusů tady mohlo být už. Plechovka, plechovka. Zase to zkazili. Poslední pokus. Ne. Já se k tomu dvakrát skoro nedostanu. Šaškov. Teď už bude další level. No. Ten první je vždycky takový hezky krátký. Ale pak začíná peklo. Jo, tohle je ta zákeřná žába v podobě ryby. Teď mám životu 2-4, ježiš, já se teď dívám. Želvě přímo do očí. Radši pryč. To mě radši zabijou. Je sice míru milovná, ale ty bodáky tady o ty já bych se krásně dokázal zabít. To já umím. V tom já vynikám. A v padání zase zpátky na začátek vynikám taky. Jo, aha, už vím proč, no, protože já jsem se tady minule nezabil o tuhle rybu, tak jsem to musel jít napravit. Teď už je to v pořádku. Byla ta džuzná. Křídílka bych si tady mohl nechat, abych je nemusel úplně brát vždycky náhodou. Někde ještě budou potřeba, když je nebudu mít. Což se tady asi nestane, že jo, v Šaškově. No, to bych neproběh, musím to vzít takhle, počkat. Jsou dokonce prachy. Tady by mohl být, nemohl, tajný chodeb. Bych asi měl jít. Myslím, že tam musím. Mám takový pocit, tam je život, tak to tam rozhodně musím, au. Ale to bych musel skočit. Ha, mám život. Ježišmarja, co to děláme? No, nechci hned zkazit. Tohle to si vyžeru, tohle to si vyžeru, tak a můžete si tam skákat, jak chcete. Hehe, au. Takže tady to vemu takhle horem. Bezpečně. Tady tu jednu minci si vyžeru aspoň. Jo, proběh jsem to. Jsem trošku zabržděnej pod tou vodou. Tohle nebude funkční. A tady bych potřeboval neviditelnost. Co děláš, kam jdeš? Drzá. Hrozný. Půjdu horem. Tady je stejně jenom ovoce. Nahoru. Tam nejdu, tam jsem se takhle podíval. Tak a tady. Opravdu nebude. Sakra, jsem to nechtěl brát, au. Ne, nebude tady prostě. Je tady neviditelnost, já jsem si to myslel. Že tady někde je. Ale myslel jsem, že nahoře. No, ale nacucne to oko a vyplivne to žábu. Tak dlouhej to bogán. No jo. Ale já budu zase jsem oko. A dělám tady blbosti. Všechno v pohodě. Nemusím se ničeho bát. Akorát mi tady namydlili schody. A co kdybych šel sem? Ne, že zase tyhle ty všichni. Můžu takhle? Můžu. Kolik mi dají křídla? Mám 72, no nějaký minimum, to vůbec nemusím sbírat, když to mám. Lepší si to šetřit. Proč tamhle mám spít do zdi? Není tam tady chodba. Není, ježiš, au. Jsem viděl, že jsou tam trubky, že tam nemůže být chodba. Nějaká past jenom.
taky není. To mě asi veme po hlavě, že jo? Neveme. Dobrý. Je tam mezera. Tak. Já jsem myslel, že tady budu mít klid a ona tady zase nějaký problém. Radši to tam ani nemůžu. No, šlo by to sebrat, ale nebudu to dělat. 5 mincí mi chybí. Aha. A sakra. Je. Tady budou mince. Jo. A život. Zachránilo mě to. No a zase tady to. Jak se to sakra. Asi budu muset googlit. Kdy můžu vyskočit o něco vejš. Jak jsem to sakra kdysi nějak dělal. Měl jsem tu samou hru. A vím, že někdy to šlo. Nebo jestli se mi to zdálo. No nezdálo. Vím, že jsem tam někdy vyskočil. Jsem tam ale díl bloudil. Nevím. Tady ty voká, nejsou tam prachy, nejsou. Jestli mě to vyplivne zase někde úplně na začátku. Ježíš, já než se tam trefím, tak mám po neviditelnosti. No ne, že by mi tady pomohla k něčemu. Jo, teďka už můžu jít spodem. Asi tudy. Asi doleva, no jo. Zas takový kus. Ale tady by to neměl být žádný extra problém. Pokud si to neskomplikuju sám, dobrovolně. Dokonce by to mohla být smrt. Yeah. Au. Radši jsem se nechal praštit po hlavě bezpečně, než spadnout na budáky. Takže můžu kolektnout 65 litrů. Když gamblim od začátku, tak gamblim od začátku a hotovo. Příště nebudu gamblit vůbec a budu si to všechno brát. Ale tím způsobem se nedostanu na první místo. Tímhle ale taky ne. Tři plechovky. Hele. Plechovka. Teďka nepadne. Cítil jsem to v kostech. No tak co tady chci z toho... Tak já plechovku tady podržím. Já jsem to odmáčku, ono to vždycky chvíli čeká, že můžu holdovat. Prčic. Já jdu gamblit a ještě teď dělám blbosti, hele. Tady je to nějaký uholdovaný. Plechovčičku. No, tak se mi to líbí. Pořádný prachy. Navalte to sem, level kot mě nezajímá. Skore. To mi dá hezky nějaký životy určitě. Jsem přesáhnul další 200 litrů někde. Nepřesáhl vlastně. Nebo jo? No, ne. Nebo jo? Vlastně nevím. Ono to neudělá žádný zvuk, takže nevím. Když dostanu život, jo, možná to udělá zvuk. Či já to mám stišený, takže nevím. Tak tohle to nechci, Toro. Tady počkám, až si to flusne veselé. Co je? Jau. Co to mělo znamená, to tak dlouho trvalo? Asi jo. Tam nejdu, tak teď tam jdu. Oni mě tady uvraždějí, respektive já se o ně zavraždím sám. Ne, žrádílko. Tak, a ještě jsem se na všech pomstil. Sežeru a hned se vrátím zpátky, tak se mi to líbí.
taky... Ne. Proč mě to vraždí nad tím, když o tom nevím, že to tam je? Mňám. Teďka. Rozčíslo mi to pěšinku. No, radši pryč. Tak, tenhle způsob je mnohem bezpečnější, když nejedu zpátky zase. Bodáky. Já si myslím, jak je to tady bezpečný. Tohle není dobrý, ale dole to asi bude bezpečný. Hele, támhle plošinka. Do prčic. Žiju. Tebe sejmu. Nejdřív sejmeš ty mě, pak já tebe. Já nemám oko. Já ho nesejmu. No jo, já jsem chcíp. Já nemám ani křivílka. Ještě, že to vím teď. To se mi mohlo stát osudným. Tak si vystřel. No, potřebuji oko tady na ty parchanty. Zalez. Tak. Další. Sedni. No tak dělej. Ano. Tak ono mě to rozjede do koule. Tajnou chodbu prosím. Ne, no ale křídla a oko nikde. Hlavně, že mi to předtím vždycky cpali, když jsem to nepotřeboval. Jau. Ale tady životnost to mi vůbec nevadí. Trošku se tady nažereme. Tohle bude horší. Uf. Nejde to projít? Nejde. Patřil každou korunu. Tak. Ale dolů ještě úplně bez hlavy padat nechci. Ano, a dělám dobře. Protože je to tam plný budáků. A to je ta armáda těch ryb, jo. No jo. Tak zapnul jsem něco. A furt nemám žádnou výbavu. Tajná chodba. Chci sem nahoru. Ono tam nic není. A tam jdu úplně zbytečně. Jo, tohle je ten falešný sníh. Je to tady namazaný. A přitom to nic nedělá. Neklouže. To je chyba hry. Au. Au. Cucák. Ten mě nacucne a hodí mě zpátky, ne? Tady byl někde ten vraceč. Chcete mi říct, že mám pravdu? O bože. Ono to je opravdu tak. Tady myslím, můžu spadnout, ne? Uf. Ale mě to tady umlátí ještě. Ale život. A tohle mě flusne zase na stejnou věc, ne? Se tady spojuje. Nejdu tam. Spodem hezky, opatrně. Jestli jsem tam měl jít? Já myslím, že ne. A až teďka dojdu k tomu nacucáváku, tak tam rozhodně nejdu. Nejdu do něj. Tak. Radši jsem šel prostředkem, nebyl jsem si jistý, tam na kraji mohl být klidně bodák. Ne, už mám křídílka. Křídílka jsou dobrý. Pomáhaj. Ještě nemám oko. Ale to zase úplně nějaký problém není.
Půjdu radši sem. Tam sem. A teď sem. A tady se nenacucnout. Falešnej sníh. Tamhle nebudu věřit. Tak. Tak kde je ten falešný tady? On není falešný, on je jenom zpátečnický. Tak, už mám i oko. Už jsem plně vybavený. Tohle není dobrý. No, jak mám tady z toho? Musím časovat nějaký skákání. To musím prostě náhodně. Já mám jednu životnost, to není dobrý. Aspoň tady to. Musím na času. Teďka určitě střelil. Cože? To si děláte srandu. Já nemám 4 peníze. No tak teďka využiju zpátečníka. No a nevím, kde jsem nebyl. To je pěkný. Jak mám teď vědět, kde jsem nebyl? Ne. Čtyři peníze, ježiš, to je ještě horší než minule. Co tady nahoře? Dva peníze jsou tam. Já se tam netrefím. Mě tady zabijou ryby. Teď se tam trefím, zabije mě. Zabije mě to. Ta koule. Ještě dvě. Jsem je někde nechal, mám dojem ty dvě. Jsem se bál. Mě zastřelí, teď se objevím někde na začátku. Teda na konci, kde nechci bejt. Jsem úplně na začátku teďka. Tak aspoň si to můžu projít znovu, ale na to 5 minut to by mělo stačit. Jenže nemám křídílka. Hlavně nevím, kde mám najít ty prachy. Hleda tam u toho jednoho, to jsem měl jako vyžrat úplně všechno, to je nějaký nesmysl. To nevím teda. Ale. Samozřejmě, jak jsem říkal, padám dolů a jediný kam zahnu, tak na bodáky. Jo. A teď jsem kde? Teď jsem zase tady. Takže už vím, kde to je, jenže já nemám žádný vybavení. A s tím to jde blbě. Takže 3 životy, 4, 5, nebo kolik jsem jich už ztratil teďka? No, asi 3. No, nesmím hrát jak tele. A hlavně mizí čas. Jedna mince. To není dobrý, to není dobrý, ale ještě bych řekl, že se to dá. Jo, takže už jsem tady. Žiju. A teď do exitu. Sice jsem zase skočil do slepa dolů, jsem riskoval, že mi to zabije. Radši jsem uhnul teda jinám. Což se vyplatilo, tak tady můžu na kraji už, když to vím. To vemu přes 2. Tady můžu taky na kraj, ale to nepotřebuju. Potřebuju doprostřed. Tady taky doprostřed, aby mě to netrefilo nad bodákama. Tady myslím, jo. Radši jsem si to ověřil ještě 3 minuty. A teď nevím, jestli jsem, mám dojem, že jo. Falešný sníh. Tyhle ty vyletěj, to vím, zabijou mě, jsem chtěl přeskočit, no tak mě zabije i tadle, ano, všichni mě zabte.
sem nechodit hlavně. A tady ta náhoda. Jsem tam. Jsem tam. Uf, uf, uf. Jdu gamblit. Tak už tady mám problémy. S nevyzbíranýma prachama. Co teďka? Já už ani nevím, co chci. Ono je to jedno. Ono mi stejně nic nepadne. Padni. Jo! 150 tisíc jako útěcha, no za ty zkažený životy nevím, jestli je to úplně dobrý, jestli to mám brát. Nemám sice na výběr, ale tak co mi zbývá. Tak další Šaškov. Všechno vyžrat, když vidím někde prachy. Já jsem to nebezpečný, když člověk neví, co je pod ním. Tak. Počkat, tam bylo oko a já oko nemám. Tady bude skokan, ne? No jo. Takže ono mě to určitě vrátí. Takže tudy tam nejdu. Mě to vrátí a tudy půjdu několikrát. No jo, tady budu padat dolů. No jo. Bude několik zpátečnických cest, který využiju samozřejmě. Mám křídílka, jsou důležitější. 96 peněz. To tady ani není. Křídílka. Tam je nějaký cucák. Není to zpátečnický? Určitě je. O, nechci. Když se tady dá jít pěšky, tak já půjdu pěšky, než abych skákal na trampolínu. A dělám dobře, tam byly bodáky. No, ale já stejně musím na trampošku. Tam jsou prachy. Každá koruna je dobrá. Křídílka. Vás sejmu. Tak. Tak podívejme se, ty jsi tady bezbraný, nemáš na sobě bodák. Tady jsou dole bodáky a tady jsem minule umřel. Něco jsem tady vyváděl. Zapnul jsem cucák. Nějaký. Možná ten, který jsem nechtěl použít, tomu na ní nešel. Nebo tenhle. Já ho nechci využít. Tamhle vidím prachy někde. Všude. Takže tam všude musím jít. Málem mě to stálo život. Jsem se takhle, že jsem se málem nabod na bodák. A dolů jsem se ještě nepodíval. Tak půjdu sem dolů. Vpravo dole jsem nebyl. Tohle chci sebrat. Už jenom 59. Tam dole je nějaký moc. No, naštěstí mě to tady jenom vrátí. No jenže tam jsou prachy. Já musím vyžrat. Že se nechci opakovat tu samou věc, že se tady budu vracet. Sakra, kde to jsem? Tam je život. Hihi. Tak, tady nesmím spadnout. Tak, budu na začátku někde. Jo, tak to je v pohodě. Kolik? 48 peněz. Tady toho všeho se bojím. Cucák. To mě asi hodí na začátek, nebo... Já jsem si nestihl všimnout, jestli tam někde je ten vyflusávač. Jo, a tady jsem nebyl. Já jsem nechtěl úplně, já jsem tam upadl a nakonec se zadařilo. Jo, to je tady to. No, tak aspoň jsem se vrátil sem, protože tady v podstatě to je jednodušší. Tak já jdu do toho
cáku, nebo nejdu. Je nějak zahnutý zpátky divně. Tady mě něco vyplivne. Tam nahoru jsem šel, tady to asi je... Spadnu dolů, tam nechci. Já to musím. Tenhle mě bude vracet. To tady rošlapu. Do prčic. Tamhle dole jsou věci, ale tam se asi dostanu normálně, no. Začínám se bát, kolik mám času, 5 minut. 40 mincí. Ne, já furt chci chodit sem. A tohle je možná zkratka. Ne, tak to není zkratka. Tak do tohohle ne. Zkusím když tak ten druhý. Jsem tudy, semhle, nahoru, doleva. Tady se nezabít v okouli. Tady jsem myslel, že mi to vyplivne. Takže nahoru, nepadat dolů. Jo, tady padat dolů, tady jo. Tak, tady jsem, jo, to by mě vrátilo asi tam teďka, jo. Nebo nevím, ale radši to teda zkoušet nebudu, když jsem říkal, že jo. A tady je mince dole, tady taky. Já je tam musím nechat, když tak vím, kde jsou. Tady se mi zdá, že jich bude dost. Dostanu se tamhle nahoru, dostanu. Sežeru tohle, sežeru. Já chci sem. No, tak se mi to líbí, když to poslouchá. Život, hele! Ha, ha. Tak už jsem zase dobral ty životy. No teďka bych je měl navíc, ale aspoň nejsem úplně v mínusu, kam tohle to vede. Někam to vede. A rozhodně jsem tady nebyl a jsou tady prachy. To je fajn. Nyní to vemu horem. Nebude tady tajná? Nebude. Tam vede cucák. No, tady jsou bodáky. To se mi... Čas jsem si vzal. Tady můžu spadnout. Tak. No, už mám dost peněz, tak už se nemusím bát. Tohle to mě někam nacucne a já nechci radši. Radši půjdu pěšo. Aha, ono mě to nacucne tamhle nahoru, tak to chci. Ono to není zaplý. No. Radši jdu takhle. Čau. Aha. Želo, pojď mi pod nohy. Ty taky. Ty taky. Teď je to teprve zaplý a dokonce tam musím. Tak. Dolů skákat nebudu, když bych se nažral hodně tohodle ovoce, ale nechci. Ale nahoře lítá tenhle parchant. Došáhnu tam? Nedošáhnu, nedošáhnu. Tak. Jsem na něj vyzrál. Nebudu plejtvat oko. Teď se ta neviditelnost hodila. Ještě mi trošku zbylo. To už bude exit, ne? Už to vypadá jako jednoduchý. Já to chci ještě zvorat.
tady ta horká voda. Ani mě to nekleplo. No, se divím. Hezky, já jsem je pošlapal oba. Jsem nevěděl jak. Zase neviditelnost, jo. Takových peněz. Co jsem to tam viděl? No, už je jedno, co jsem tam viděl. Všechny rošlapu, tohle nerošlapu, sakra. Au. Strop byl proti mně. Tam mám chodit, takhle blbě. Tak jo. A tam dole taky něco bylo. Je, jsem nechtěl, ale když už jsem tam spadl, tak jsem jdu, au. Dvě životnosti. Dokud je tenhle ten nahoře, tak ho sejmu. Nažral jsem se doplna. Jau. Žížala mě může kousnout, tak je to možný. Si dávám žížaly k obědu. Žáby asi nežeru žížaly. Už jsem dlouho nebyl v žádný dlouhý tajný chodbě. Tudy jsem se měl asi vrátit a taky, že tam za chvíli spadnu a půjdu tudy zpátky. Je mi úplně jasný, že tady jsou samý propadla. Respektive otevřený díry. Tak, rychle vyskákat, tak. V pohodě. Tady je peněz, já měl strachu. Tak, tamhle ještě něco schodí. Je hodně věcí, asi taky vemu všechno. Tak. Kolik mám času? 10 minut. To bude hodně kreditů za čas. Není tohle poslední level šaškova? Já se mi zdá nějaký hrozně dlouhý. A tohle taky vyžeru, když tady nejsou ryby. Tak, takhle aspoň. Ale exit. Nic za ním není, tak můžu jít. No, 14 kreditů. 70 tisíc jsem si mohl vzít místo gamblení. Ale já si teďka vyhraju dvakrát skóre a budu mít o 1,5 milionu víc. Na první mi padnou 3 plechovky, takže 150 litrů. Jako dobrý, nemuselo by mi padnout nic, ale když jsem měl zrovna tolik kreditů, tak jsem se mohl párkrát aspoň posnažit o 2x skóre. No a taky nemusel nic. No jak říkám, tak lepší, když to padne a jdeme hned dál. Jo, našel jsem stroj času. Vlez jsem dovnitř a zmáčkl jsem tlačítko s nápisem GO. A dostane mě to do jiný dimenze, takže do toho Egypta. Jsem v jiný dimenzi, aha. Velká pyramida. Objevil jsem se ve velké pyramidě. Asi se musím dostat z ní pryč. Ale bude to dlouhá cesta. A doufám, že to nebude konečná jako minule. To teda jako na mě neskoušejte. Ale tohle je vlastně první level odsaď. Takže ten bude kraťonkej a lehoučkej, pokud mě nezabijou první vidle, co tady lezou z podlahy. Tohle nemám rád, když to tady na mě chce fusat a schodit mě to na budáky, když za to já nemůžu. Teď tady počkám, až to proletí, tak. A tady bude hodně tajnej choreb. Je. Já jsem úplně nečekal, že... Ježíši Kriste, kde to jsem? Já jsem čekal malej level. A je dvě žrádla, přidalo mi to hezky čas. A tady dole nebude chodba? Nebude. 3 peníze? No, takhle se to dělá. A ne, že skončím na to, že nemůžu najít nějaký. Tak jsem znova na začátku a můžu do exitu teď už jenom. Flusni si. Tak. Teďka takhle trošku poskáču, počkám. Tak. Tohle si zežeru, nahoru nejdu. Já vím, že bych byl zatím. Což jsem asi měl teda.
Jo, tady jsem hledal nějakou tu tajnou chodbu, kterou jsem viděl, ale nemohl jsem do ní vlíst. Takže ji asi nenajdu ani teď. Sejmu. Sejmu. Tady budou teprv ty hnusný netopejři, který nepůjdou, nebo aspoň, ale budou vypadat, jakože nejdou. Tam budou ty bodáky, ne? Já to věděl, že jsem uhnul rychle pryč. Pryč, odsaď, tak. No. Tady je peněz. Tajná chodba. A přitom je už dávno nepotřebuju, aby mi je dali do toho levelu. Sakra. Dlouhá chodba. No, než jí to vyvoralo, to bylo teda. Ale tady chodeb tři. A ještě jednou jsem propadl a se neodemkla, tak já jdu nejdřív sem. To vím, že jsem se měl jít nejdřív, pak jsem se sem zbytečně vracel. A teďka horem nebo spodem? Zkusím to horem. Žrádílko, dvě flašky. Křídílka, další. O, tak tohle jsem minule nenašel. Když to byla hned chodba nad tím, jak jsem to mohl nenajít. Tak to vyžeru všechno za trest teďka. Tam nechci, já to chci vyžrat ještě dole, dobře, tak já si to tady. Dostanu se tam ještě jednou. Myslím, že jo. Tamhle je diamant. Tak. A teď tudy. Co bude tady? Zase nějaký hromadný poklady okamžitě navalte. No, jako dobrý, ale mohlo toho tam být víc, no. Tady nic. Tady nic, ale tady něco. No jo. No tak oni to mají rozdělený na místnosti, tak to chápu. No, Šaškov byl skoupej na tajný chodby. No, tak to mě hodí sem, tak to jsem měl jít tam tím. Já jsem si říkal, jestli mě to nehodí ještě do nějaký místnosti, kde budou bonusy. Počkat, co tohle to znamená? Aha, hodí mě to na začátek, no. Tak po třetí. Jsem si říkal, že tam bude ještě nějaká místnost třeba. Kdybych šel tou cestou, abych byl už dávno vepředu, tak bych se o to mohl okrást, ale mohl jsem to klidně udělat. Tady jsem měl jít horem, aby mě to tady nevraždilo. Ne. Jo, a tady je vidět, že tady je písek, ale já na něj nestoupnu, já s ním propadnu. A v dalších levelech už to opravěj, že chodím i po tom písku. Kolik mám času, mám hromadu. Mě zabije to oko. Hlavně nebejt nad bodákama, když mě bude zabíjet. A tamhle 50 litrů. Tak, tak tohle byl štědrý level. Jdeme gamblit. Tyvado, tam jsem měl kreditům snad maximální množství, ne? 15. Tak teďka dvakrát skóre a vůbec se nebudu zlobit. Tady to tady protočím všech 15 kreditů úplně na prázdno a vůbec nic se nestane. Asi dám tady ty... Ne, to ne. Takhle. Jsem čekal, abych si neodmáčk k další holdování a ono se neobjevilo. Malina, jo, tak to je to nejmín, co může být. Jo. Začínám na desítku hraju. O desítku jsem si mohl vzít. Ještě nevím, když si vemu ten collect, jestli je automaticky konec té hry. A nebo jestli se pokračuje dál.
Tak mi dejte ty tři flašky, já budu spokojený a nemusíme tady zdržovat. Nedají. Nechce se jim. Zase mačkám moc brzo, nepočkám, jestli to mi to nabídne hold. Teď mi to nabídlo zase to nejmenší. A nevím, jestli má vůbec smysl tady z toho nejnižší tý pozice gamblovat až nahoru, jestli si nemá cenu vzít těch 10 litrů. Protože dostat se až nahoru, to není šance snad. No, tak párkrát jsem si tady failnul, ale jinak to bylo úplně k ničemu, jestli teďka nepadne plechovka. Nepadne. Tak hlavně, že jsem měl 15 kreditů. A teďka už se začínám bát. Hodně peněz. Ne, tady bude ještě peněz dost, si myslím. Kordy jsou tady ještě tajný chodby. A ještě tady nejsou ty. Ne, tady bude ten... ta vinilová deska. Ona to sice vinilová deska není, ale já tomu tak říkám. Někde bych mohl sejmout, když tady tak koukají nevinně. Tak. Jau! Už jsem řval předem. Naštěstí se to vyplatilo a nic se mi nestalo. Trošku jsem si přibrzdil křídlama, kdyby se něco dělo pode mnou, ježiš, tady budou všude ty propadla, to nemám rád. Vůbec. No, to byl ještě slabý odvar. Tady mě budou zabíjet koule, že jo? No jo. Tak. Hele, hlavou jsem otevřel tajnou chodbu, takže už mě nepřekvapí. Ne, nesmím dopadat a držet šikmo, to už jsme si vysvětlovali minule. To mě pak odstřelí. Jdi pryč. Tajná chodba? Že by, no proto už jsem se chtěl leknout. Ještě další? No jo, už můžu do exitu. Jak se mi to líbí a tamhle zase 50 litrů a to tam musím spadnout horem a jít celý level znova. A já vím, že tam jako minule spadnu a ještě to minu. A tady to jsem nějak řešil nebo neřešil? Myslím, že neřešil. Asi tam ten diamant klidně nechám, protože vím, že tam půjdu ještě jednou. Nebo víckrát. Au! Jsem vystřelil místo, abych skočil. Tady nepadám, jakož jsem si to chytře omylem odevřel hlavou. Co se tady děje dole? Radši to tady vyvraždím. Křídílka, tohle jsem si tady mohl nechat na horší časy. Tak, tyhle vyčistím, pojď, pojď mi do rány. Slech. Nerad padám takhle do prázdna. Ježišmarja, fuj. Ještě jsem včas zareagoval. Já jsem si to říkal. Když jsou tam takhle podezřelé na zemi diamanty, tak to nebude jen tak. Taky, že nebylo. Ujela mi noha, naštěstí mi to nevadilo. Tady to čítnu. Tak. Už jsem zase tady. Ne, nechám ho tam. Nechám ho tam. Ten je stejně za, já nevím, 2500 nebo něco takového. Au. No. Životnost mám v pohodě. Tady se to počítá na životy. Nebudu ho brát. Ono tam ještě tady ten kousek té chodby je možná skrytej. A ještě bych se propadl znova.
byla skvělá taktika tohleto. Co ten písek? Pořád ještě nemá kolize. Pořád chodím skrz. Tak ještě v tomhle levelu to nebude. Tohleto vyžírání na těch propadlištích nemám rád. To je na chodba nic, jo. A ten jeden penízek tam nechám. Ten druhý tam taky nechám, snad mi to nebude vadit. Tam jsem čekal, že se propadnu na začátek, ale nestalo se. Ku podivu. Někdo tam zapomněl dát propadlo. No, tak cesta nahoru je ještě jako jde, ale cesta dolů je mnohem horší, protože nevidím. A ty rovnou sejmu. To mělo znamenat, abych se dostal zpátky, jo? Proč bych se měl dostávat zpátky? Nerad chodím tady po zemi. To zavání tím, že se propadnu. Čemu to tady je? Abych se dostal nahoru a tady jsou bodáky. Ještě jsem se přibrzdil. Nic. Tak já musím nahoru. Tady jsem si otevřel, ani o tom nevím, chodbu. Nebo dveře. Tak a teď se můžu... Tady jsou vidle. Radši to prolítnu trošku. Ještě jsem stál nohou na dvou židlích. Umři. Takovýhle proskakování nemám rád. Fusní. A pak teprve já jdu. Tak. A tohle taky není dobrý. A co tamhle ten druhej? Já nemůžu střílet ve vzduchu, to je blbý. Tak. Pohodě. Zadařilo se. Ježiši Kriste, takhle trapně. No, peníze. Ve štítu. Já už můžu do exitu dávno. Jo, tady najdu ještě tu tajnou chodbu, kterou budu chtít jít zase od začátku. Tady ještě je čikmo. Tak. Tohle dole neprojdu, to nahoře jakž tak šijau. Tak to projdu. Mně se pro těch 50 litrů nechce. Zase všechno tady to dělat znovu, to se mi ale vůbec nechce. Mě tady vražděj. Jau. Taky chodit nemusím, já tam stejně spadnu. A je. Žiju. Vylez, zalez a dobrý. A teďka musím asi sem, tady to přežít. Sem, tam dole, nevím co je. Hele, exit. Ježišmarja. Já už jsem chtěl říct, že jsem nenašel tu tajnou chodbu a ona je tady. Konce dvě. Mně se nechce to dělat znova. A 20 času mám. A tady nevím, co je. Jsem šel určitě dozadu. A půjdu do exitu radši. Ale... Já tam jdu. Tam něco bylo. Doufám, že tam nebyl život. Kdyby mě to aspoň tady vyprsklo nahoru. Hele, ono mě to vyprskne nahoru. Tak to není ta tajná chodba, kterou jsem myslel. No tak to tady život není. Ne? To by nebylo tak jednoduchý. Tady opravdu není další. Tak já jsem tam tu nenašel teda ten v tom případě teďka. Tak ta koruna tam zůstane. Zajímavý. 70 000 bodů bych mohl mít, ale já jdu se hrát.
Tak uvidíme, co se stane teď. Nic. Špatný. Špatný. Ježiš, proč to odmačkávám? No, protože teď mi tam spadne tohle dobrý. A teď mám 150 tisíc, ne? Ne. Ještě se to motá na schvál tak dlouho. Zase nic. Nic. Aspoň jednou bych chtěl zkusit to dvakrát skóre. Něco se tady děje. Ne, ani teď mi to tu šanci nedá. Bych začínal nejvíc, kde by to šlo. Ani ty tři plechovky mi tam nehodí, jo. No to ještě nevím, jestli jsem to námize dohrál bez kódu. To asi ne. Já jsem asi tady. Já vím, že jsem tady gamblil. Nejdřív jsem to gamblení vůbec nedělal. Pak jsem zjistil, že tam můžu získat level kód. A mám dojem, že na ty level kódy jsem to potom udělal. Takže nevím. Ale? Tak. Teď nevím, jestli jsem tady minule skončil. Nebo jestli jsem se dostal ještě dál. Každopádně teď jsem tady na hlavou vyboural nějaký tajný peníze, který mi předtím chyběly a teď už mi chybět nebudou, takže můžu hrát úplně v klidu. Tak, teď jsem si nevšiml, jestli chodím do kopce po tom písku. Tam byl zrovna. Důležitý najít písek. Potřebuji okamžitě zjistit. Takovou důležitou věc. To mě trefí. Ne. Mi to oholilo plešku. Tohle mě trefí. Ne. No. Mám křídílka, mám oko, mám. Takže mám všechno. Fuj. Těsnota. To, co? Nic. Nejdej tady náchodba, ještě se podívám. Je, hele mese, chtěli mi to zatajit. Na mě si nepřijdu. Nějaká velká koruna tam byla, radši jsem ji sežral speciálním žracím stylem. Kdyby tam bylo propadlo, abych se tam moc na něj nedostal. Tohle mě sejme. To mě asi sejme? Nevím. Počkat, tady by mohla být tajná chodba. Nic. Tak mě to propíchne, no. Zase písek, tak to ještě není ono. Procházecí písek. Sakra, takhle na kraji skákat, to není dobrý. Radši to přeběhnu. A co tenhle písek? Člověk si tady čekuje písek a skončí v propadlišti dějin. No, dějin ještě ne, ale v propadlišti jo. Vypadá nebezpečně. A někam to ještě vede. Co to má znamenat? Já? Takový obyčejný díry, kde nejsou ani peníze. On je to tady střežený. Hele, deska. Uf. A tohle mi přijde nějaký povědomí, tady jsem. No, to ještě není ten level. Už můžu do exitu, už mám všechny prachy. Tak. Nahoru. Tam nechám. A měl jsem mít spíš v obráceně, když tady je S na začátku. Prčic. To jsem počkal, až vyflusne. Doprčic. Dole je exit, anebo start.
Něco tam je. Já půjdu asi zase tudy, zpátky. Budu se snažit někam... Ježíš, tudy ne. Tam bych neproskočil v životě. Mě to asi sejme, že jo, oko. Tady musím takhle. Tak. Proč jsou tady ty skákadla? To jenom radši tak. Když se nebudu dívat dolů, i když jsem se tam jednou díval a už zase nevím, kde co je. Tady jsem viděl, že je bezpečno. Tudy ne. Tudy to vemu. Už jsem to nestihl, ještě mám dvě životnosti. Takže už by se skoro hodila flaška. Tady jsem se nějak zasek, to vypadá. Aha. Takže tohle takhle projdu. To vypadalo. Ale tudy jsem šel? Jsem přišel. Prčice, já nevím kvůli kam. Tak jsem se propadl. Pak jsem tam blbnul. Přece nepůjdu zase zpátky, to je blbost. Tak já půjdu ještě jednou sem. Jo, jasně, no jo. Tudy jsem nešel, jsem se tam zahnul. No, teď už jsem v bezpečí. Tady se dožeru. Ježišmarja. Byl nějaký skrytý peníze, ale mě to zabilo. Ale jsem se odrazil do bodáku. A jdu pryč. Au. Radši mimo skákadlo. Ještě by mě to odpinklo někam. Nechci tady jako... Vždy to čeknu a dokonce se to vyplatilo. Za exitem. Ani jsem s tím nepočítal tentokrát. No nic moc, ale lepší než nic. Tak, 75 tisíc bych mohl mít, ale já to zase prohraju všechno. 15 kreditů jsem tam zahlít. Všechny ty ukazatele na max, no jo. Tak to by mi jako první mohly padnout zase 3 plechovky, což už se nestane. Zvonek a třetí. Skvěle, takhle to má vypadat. A teď to tady zvednout párkrát nahoru. Ano, ještě. Správně a ještě jednou. Ne. To nedokážu nikdy. Už jenom jednou to stačilo, pak bych si to kolektnul a dvakrát skóre. Aspoň myslím teda. Teď už je to jedno. A teď už to zase protočím všechno a nic. Aspoň to hold. No hold. Dvě plechovky bych si zastavil a třetí by padlo. Blbost. A hele, to taky dobrý. Druhý nejlepší. 20 litrů. No aspoň jsem si něco tady vyzkoušel, zahrál, no nebylo to jenom tak na prázdno protočených 15 kreditů. No to už nic. Hele, hold můžu dát, takže zastavíme si plechovku, jen tak pro srandu. Nic. Tak to taky nevyšlo. Teď jsem se uklik, ani nevím, jestli to náhodou neblikalo, a asi ne. Poslední plechovka a konec. Šance byla, ale moc to nevyšlo. No, teď bude možná, teď bude ten level, kde se chodí do písku, po písku do kopce a to je ono. To je nejzlejší level, který existuje. No jo, je to ono, tady chodím po písku, tady je jasný důkaz. A to je moje můj konec tohleto. Tady mi dojdou prachy. Máme neviditelnost.
Ne, fuj, ještě jsem si tady zkoušel tajnou chodbu. Mohl bych skončit na boudácích. Plivni a pak jdu teprv já. Tady bude pérák. Všechno vyžrat? Ne, to jsem nechtěl. Jsem chtěl počkat, až bude plivat. Tak tady se podíváme, co je tady. Aha, zkrátka na začátek, ale tam jsem musel, protože... No, možná, kdybych chytře použil křidílka, já jsem nevěděl, že tam bude díra. Tak by to možná šlo i bez toho vrácení se na začátek. Jak to, že tam žila zase ta žížala? Jsem ji nezabil? Jsem měl dojem, že jsem tady povraždil všechno? Au, no tak mě zabil asi tenhle druhej. A tady to půjdu vyžrat tentokrát. Nevím, jestli jsem to minule vyžíral, ale jestli ne, tak to byl důvod, proč jsem skončil. A sakra, tady ten duch. A chodí docela tak jako dobře, teďka nevím, jo, já jsem skákal za ním, před ním. Teď, ještě jsem si to tam vyžral, ale nechal jsem tam nějaký menší diamanty, ty tam teda rád nechám. Ať si duch užije, zase koule, který mě přejedou. No, fuj. A tady musí být pérák. Ještě si tam čeknu. Tajný chodby. Vypadá to, že nic. No, no, jsem se sem propinknul. Tohle si vemu, zároveň mi to přidá čas. Já jsem měl jednu sekundu, teda jednu minutu, co to tady dělám. Jo, a tady jsem udělal nějakou blbost, že jsem nešel sem dolů. Jsem šel jenom asi do strany, nebo kam jsem to ukoval. Každopádně dolů jsem nešel a to byla ta chyba. Tady jsem mohl klidně umřít, protože kdyby mi to střelil na hlavu, když jsem byl nad bodákem. Tak tohleto, tady se vrátím, cestou to vyžeru. Tady se ta neviditelnost docela hodila. Tady mě klepne, ale to nevadí, hlavně, že tam bylo 50 litrů. Mám takový pocit, jestli jsem si toho všim dobře. Tohle mě tady zabije. Neviditelnost, paráda. Tak, teď jsem to všechno vyžral. Už by to mělo být v pohodě. Já sem nemůžu, takže musím sem. Tak teď už by snad, možná, problém být neměl. Tohle je zaseklý, to nefunguje. Tady zapnu páku, ještě se podívám, co je tady napravo. Nějaká díra dolů, se mi moc nelíbí, ale dá se z ní potom vylíst. Já se do toho přímo naběhnu. Tak zase další prachy se taky hodí. Tohle mě zabije, no no. Tak a můžu pokračovat. Takový pocit, že jsem měl sebrat to R-ko, kdybych náhodou umřel, abych šel odsaď. Tak tady dole, na krajích je to bezpečný, v prostředku moc ne. Tady mi to nedává ani peníze, ale tamhle jsou, tak tam musím. Rozhodně to nepodcením tentokrát. Tak, dobrý. Tohle to jsou ty dva nerozluční bratři. No, moc jim to nepomohlo, že tam kooperujou. Počkám asi na tenhle okamžik, tak. Já jim skočím přímo do hlavy. Jau, všichni mě bijte, jasně, přejede mě koule, kousne mě duch. Tady dole jsou určitě bodáky, já to vím.
Jsem sem ale musel, mám takový pocit. Tohle to přeskočit. Jo, musel, ale až příště ne. Proč? Proč jste na mě tak zlí? Teď jsem se tak chtěl zachránit. No, teď já nemám křídílka, to bude další dvě smrti, než to pochopím, že je nemám. Neviditelnost, no. Děkuji. To bych si mohl vzít. Nechci to. Nechte si to. Tak, dobrý. Dostatečně jsem se vyděsil, můžu pokračovat. Je. Tohle jenom přeběhnu. Jo, tady, jak jsem si myslel, že tam je tajná chodba, já mám 14 minut času, ten parchant ke mně přišel a se tady člověk nemůže ani protáhnout. Ježíši, už jsem zase takhle blbě tady. Neviditelnost, no to mi pomůže. Ještě jsem si uvědomil, že tam budou ty bodáky. No, to je sice hezký, jsem se tady nažral. Jo, páka tam byla, aha, dobrý. Tak jo. Všechno v pořádku. Takže tady ten parchan zase, když jsem zašláp, nebo on utek vlastně. Žížala utekla, no, to je zajímavý. Nevím, proč to dělám takhle nebezpečně. Mě to dalo rychlost, abych se tady napích. Střílejte, i ty. Takhle blbě. Hele, já mám oko. Kde jsem ho vzal? Jsem si chtěl stěžovat, že ho nemám. Že to nejde. Proč to střelím náhodou, kdybych ho náhodou mohl trefit? Ne, ale tady mě neohrozí. No a co tady s tím? Tady musím teďka skočit, jako když jde ke mně, jo. Teda nevím. No, ještě s takovou rezervou. Už jsem chtěl skákat dolů, ale nestihl jsem to. Já už chci exit. Ježíš, ještě 25 korun ke všemu. Ano, mám křídílka. Neviditelnost, takže skočím do bodáku. Zatím všechno v pohodě. Teď to musím vyzbírat rozhodně. Tak, a nechci si zavírat ty plošinky. Takže to je triková záležitost. Co? Tady dole? Tam asi budu muset jít. Jau! Já skočím před jeho čumák. A vůbec žížala čumák? Asi ne. Tam jsou ještě prachy. Vplyvni. Takhle blbě. Pryč odsaď. Co bude tady? V prostředku bude bezpečno? Jo. Tak. Tady mě to trošku přizabije. Ano, tady je neviditelnost, ale já se bojím, že ji neseberu. Já jsem nevěděl, že mám 0 životů. Se nedá. Ach jo, už zase. Plošinky. Mám jít tam doprava. Jo, to je tohle blbý. Ježiši Kriste. Tak tady ztratím 50 životů, to je mi jasný. Teď jsem měl už dávno běžet a ne tady čekat reklama. Což to takhle všechno přeskočím, dobrý. Tak, teďka já nevím, jestli tamhle vpravo dole něco je. No něco tam je, ale jestli jsou tam prachy. Já tam nejdu, 6 korun mi zbývá. Takhle. Já počítám s tím. Já musím skočit málo. Jo. Tady je zase ten exit. Pane bože, a co dole?
Dole jsou prachy, jestli jich tam není 6, tak jsem zase v háji úplně. Úplně stejně jako minule. Pane bože. A tam byly někde vlevo, jak jsem je viděl. Exit. Můžu jít do exitu. A ještě je tady bonus. A přesto, že jsem tam ty prachy nevzal. Jenže já musím znova skočit tady přes ty blby. Musím dělat malý skok. Tak. Uf. Ještě jsem tam nechal vokom, mám dojem takový za tím exitem, ale dobrý. A já hlavně jsem pryč, odsaď jdu gamblit. Dvakrát skóre chci. Od začátku to říkám, tak teď už by se to mohlo konečně povíst. A tohle byl určitě poslední level z Egypta a teď jdu do nového světa. 3 230 000. Ani nevím, kolik jsem nahrál minule, jestli jsem se překonal nebo ne. A minule jsem mi hodněkrát padnul ten level kód a to dává 150 litrů. No tak jako padne mi něco? No nepadne. Asi ne. No co? No, aspoň tohle si tady holdnu. A 3 plechovky. Mi nepadnou. Tak si to holdnu znova. Teď jsem to neodmáčk. A znova máš šanci to napravit. Tak ještě jednou. Já to můžu dělat do nekonečna. No, konečně. Dostal rozum počítač. Aspoň tak. Tak co? Další svět? No jo. Ty stroje fungují divně. A fungují jenom jednosměrně. Asi ten stroj času nebo co? Ne, jsem byl v půlce. Teďka nevím, co se tady děje. Jsem v ledu. Jak odjel. Divný ledový jeskyně. Mě zvou dovnitř. Ale zjistil jsem, že ledový kopce a žába nejde moc dohromady. V pátém světě jsem. Tak se na to podíváme, co nám... Tady bude to nedokreslený prostředí. Tak tady všechno klouže, takže jsem zjistil, že tady se musí prostě furt jenom skákat. Mě nezabijou ty kapky, zajímavý. Čekal bych, že jo. Tak je to hodnější, než jsem si myslel. Protože když tady člověk neskáče, tak se furt rozjíždí a jezdí tam, kam nechce. Třeba do bodováků. Tadle voda mě zabíjí, protože je zmrzlá, takže do ní skákat nemůžu, jako jsem v Šaškově. Jau, tamhle to mi spadne na hlavu. A já jsem si říkal, že to tady nebude jen tak. Taková růra. Ještě 6 mincí a můžu do exitu, paráda. Tak první level jednoduchý jako vždy. Tady asi moc tajných chodeb nebude, moc si na to nepamatuju teda. Život! Krásně za exitem, abych vlítnul rovnou do exitu a nevzal si ho. Tak. No a teď už zbývá k ní absolutní spokojenosti, jenom zdvojnásobí to skóre. A je všechno v pořádku. A nebo 3 plechovky, to bych taky bral. Co se děje? Gamblení, no tak to tam nevytáhnu v životě. Za nula a jedeme dál. No, 3. malina. To by bylo dobrý. Proč to nešlo? Tak 3 plechovky, no, když už nic jiného, no, taky nic. Tak znova. A 3. Tak 3 zvonky.
proč mi to nikdy nevíde? Aspoň ještě jednou něco. Takže nic. Předposlední pokus. A ani hold mi to nedá. Tak tři zvonky. Ale něco, 20. Já nevím, já si vzít 20 litrů. Já si vzít 30 litrů. Měl jsem. A kdybych si porovnal všechny úspěchy proti neúspěchům, to znamená 100% neúspěchů a 0% úspěchů, tak jsem si měl vzít ty prachy. Nebo vody. Tady asi nic. Všude to klouže. Au. Tam nevidím neviditelnost. Ta by se mi hodila, tak. Další neviditelnost, ta se mi taky hodí. Bez ní teda. Si vemu neviditelnost a zabiju se. Dobrý, no, tak co teďka jako tady budu dělat? To musím všechno takhle přeskočit, protože to je nebezpečný. Tam blbnou, když oni tam flusají. Život jsem dostal, no, to je pěkný. Já to zkusím takhle, že to tam nevyžeru. 71 mincí ještě, jestli mi to bude chybět, tak vím, že na začátku jsou. No. Nahoře jsem se lek, že je tam bodák, ale to asi není. To je jenom rampou. Tak. Já se bojím, když se to rozjíždí. Tohle bude bezpečný. Zatím jsem nenašel žádnou tajnou chodbu. Taky není zatím kde, úplně au. Proskočím to? Proskočím. Parchanti, proč jim nejde stoupnout na hlavu? No, já mám jednu životnost. To není úplně dobrý. To sejme. Au. Proč jsem, teďka jsem chtěl sklouznout, takhle jsem dolů. Takhle úplně ne. To už bylo zase moc. A nesklouznul jsem, no ono by mě to tam stejně zavraždilo, když jsem měl nula životnosti, že jo. Takže opatrně. Že dneska na to musím jít jinak. Tak, teď jsem sklouz dolů. Jdu nahoru, tady se neviditelnost. Se mi líbí, ale radši půjdu tudy, kde to znám. Já to neznám. Proč jsem nešel radši tam? Teď tam mám dvě cesty, kam můžu jít. A nevím, kterou. Tady jsem se mohl rozjet, tady už to znám. Tak já půjdu asi tou dozadu, ne? Tady. Takhle tam jsem. A teď mám rozmáčknu klávesnici. Odsaď bych se ještě mohl vrátit, ale ne. Spodívám teď. Začíná tady být bludiště. Ale si vemu. Sakra, ono to někam vede. To není dobrý. Hele, tajná chodba. Zázrak. Tady v té jsem určitě nebyl. Někdo se někam vrátí. Teď vůbec nevím, kde jsem. Já jsem někde na začátku určitě. No jo. Tak bude se to blbý přeskakování, no jo. Tak si plivněte. A to teda tady ještě zkusím vyžrat. Dobrý, tak už se sem nemusím vracet, nemusím se bát, že mi to nevíde kvůli tomuhle. Takže ještě 10 mincí. Jsem to docela dohnal rychle. Tak mám času 5 minut.
Hele, to je náchodba. Jsem chtěl stát jenom u zdi. No dobrý. Takhle jsem chtěl tak. Tady můžu až ke konci. Tak. Teďka si půjdu dolů, nebo se měl jít? To zkusím teďka tudy. Já jsem tam sice ještě úplně nedošel nakonec. Tak tohle bude možná slepý. Jo, tohle je slepý, takže musím stejně tam. Tak. Do prčic mi uklouzla noha. Nesmím tady prostě takhle taktizovat. Musím pálit dál, co to jde. Čekám na nějaký zastavování se na plošince. To vůbec nemá smysl. Ne, nesklouzní se nikam. Už zase zastavuju, musím pořád skákat. Pak uklouzne noha a to už nejde zachránit. Jo, tady jsem skočil do této tajné chodby. Teď já nemám křídílka, že jo? Jsem úplně... Hele, křídílka, už je mám. Jsem úplně holej, ale nemám oko, což mi nevadí, protože tady toho stejně moc zabít nejde. Bojím. Času mám dost. Tady něco je, tady budou asi jenom bonusy, bych řekl. Jo, ale je tady neviditelnost, takže zpátky cesta bude v pohodě. Smrtelná voda. Tady smrtelný všechno. Já jsem se jenom modlil, že jsem dobře viděl, že tam nebyly bodáky v tým podlaze, kam jsem skákal. To tam radši nechám. Tak. Co je zase tohleto? Můžu věřit. Dobrý. Žiju. Teď já to musím takhle napříč. Já myslel, že to někam vede. Ono to nikam nevede. Jsem sice rád, že jsem našel tajnou chodbu, ale já jsem chtěl exit. Ono to nikam vůbec nevede. Sakra, tak to není dobrý. Já ještě využiju nesmrtelnost a půjdu sem, jenže to jsem se vrátil tam, kde jsem byl, ne, do vody, ne. To byla, jsem utek hrobníkovi z lopaty teda. Pořád skákat, to je jediná funkční taktika, jak přežít na ledu. Exit a další život. Tak, gamble, 14 kreditů, skoro maximum. No. Tak další pokusy o nemožný. Mám takový pocit, jestli na tohle taky nemá vliv nastavená obtížnost. Že námize jsem ty plechovky házel úplně snadnějš. A tam jsem nikdy nehrál na skóre. Tam jsem hrál jenom na to dostat se nejdál. No, takže já jsem vlastně si vzpomněl, že jsem možná Superfroga vlastně ani nedohrál od začátku do konce, ale s kódama, to je trapný. To musím napravit, no, nevím, jestli se mi to povede teda teď, jsem skoro v posledním světě, v posledním normálním, jestli mi to mohlo povíst. No a tady, jako kdyby ta hra byla jenom tenhle gamble, tak tady bych byl teda úplně poslední. No ani ty tři plechovky teď mi nepadnou. Ne. Poslední pokus. Nic. Úplně promrhanej gamble. Tak, 66 peněz. Podivu jich tady není... Teďka co tam doprava radši nejdu. Ne. Ale asi bych tam měl jít, protože tady je to nějaký zlý. Tady je to hodně zlý. Já jsem si vzal neviditelnost a rovnou jsem skočil na bodák.
Tak já to zkusím sem, tady se podívám. No, mohl jsem bezpečně jít krásně sem. Dokonce se můžu i vrátit, žádná chodba tady není, bohužel. Ono se mi nic nestalo, zázrak. Máme svobodáky. Do prčic, kdybych aspoň šel furt dál, tak se mi taky asi nic nestalo. No, tak tohle není dobrý. Nemám křídílka, nemám nic. Ne, smrtelná voda. Co tohle to? Nic. Nechal jsem tam prachy, já to vím, ale... Ještě ke všemu tohle je vracečka. Že tudy půjdu ještě asi tak 10krát. Není tady ten flusák. Mě omráčí, když budu nad tím zrovna. Ten až tady. No, takže opravdu musím sem. Tyhle ty hnusný bodáky. Tak, bylo těsný. Křídílka, hurá. Trošku bezpečí mi to přidalo. Aspoň pocit. Stejně jako kdybych měl pampers. Neviditelnost, nevím, jestli je úplně nejlepší. To by mohla být tajná chodba, není. Bojím se tady rozjíždět a bojím se dobře. Smrtelná voda. Všechno klouže všude, tohle bych si mohl vzít. Nejsem zase tady, ne, nejsem. Ne, neviditelnost, dejte mi. Tajná chodba nic, že bych měl propojku do dalšího, ale tady je tma. Už druhá propojka, není. Musím to přeskočit. Chovat, vystřel, sebrat, ukrást, zdrhnout. Páka. Zapnu to. Sakra, jsem myslel, že mě praští... No jo. Jsem myslel, že mě praští ta koule. Ona mě nepraštila, to mě tak vyděsilo, že... Vypadá jako ten začátek. Naštěstí to ale není ono. Jedna mince mi chybí. Co to je? Nějaký zmrzlý ježek. Fuj, už jsem myslel, že padám do toho skákadla. Tady je všude smrt. Ne, nezastavovat, nebo mi uklouzne noha. Nebudu to vybírat. Ale tamhle nahoru bych se chtěl podívat. Tady by mohl být život. Není, ale tady je spousta dobrot. A žiju, já můžu jít. Nemusím se bát, jsem neviditelný. Tady je ten exit. No, tady to potřebuji zmáčknout páku ještě, aby se to odevřelo. Bych se tam musel trefit taky. Ježišmarja. Mě to uklouzlo, ale pak se to naštěstí zastavilo, takže jsem neumřel. No a teďka už můžu konečně pryč. Nebo skrz dveře, zatím pryč teda ještě nevím. Au, ještě jsem do toho vlez. Jsem si v duchu řekl, to není ten smrtelný bodák, takže do něj můžu jít. Jo, on si ten není smrtelný, ale... Trošku mě přizabíjí taky. Dejte mi už ten exit. No, voda. A tajná chodba za exitem, to vždycky potěší. Nic moc, ale aspoň něco. Gamble. Já nedám pokoj, dokud z toho výherního automatu něco nevyklepu. Aha, jelou, to už tady dlouho nebylo. Takže co to je, sedmička, takže padne něco nižšího, to je jasný, ne? Dvojka, padne něco vyššího. Pane bože, on je tam dvojka, padne jednička, je to možné. Takhle by to nešlo. Teď už mě ani to dvakrát skóre nezachrání. Už měl 6 milionů, kolik je na prvním místě, nevím, asi 20 milionů.
No, tak tohle už je bez šance, to už se tady jen tak na prázdno protočí, to už je mi jasný. Dokonce i bez holdů. Nic, nic. Nic. Nic, nic. Dáme. Už dlouho jsem nehodil tři plechovky. Hele, třetí. No, dvacka, ale nic. Úplný nic je to. A poslední pokus. Zvonek a prdlajs. Tak další level. Když se blížím k poslednímu, tohle je... Nevím, kolikátý, jestli třetí nebo čtvrtý level. Už by mohl být skoro poslední, 99 mincí, to taky skoro vypadá, jako že už by to mohl být poslední level. Já se zabiju na prvním bodáku. Nejdu tam. A tam byly prachy. Co je tady nalevo? Tady je to nějaký komplikovaný, já jdu radši se zabít ještě jednou sem. Au. No, stejně bych sem asi musel, tohle by mi možná chybělo. To dalo rychlost, abych se ještě rychleji zabil. Tak já půjdu asi nahoru. Tamhle vidím nějaký peníze, fusadlo. Tak půjdu tudy. Počkat, čeknu tady tajný chodby, nic. Mám kříž, no nemám vlastně nic, když jsem teďka umřel. Já se bojím. Bojím se dobře, ale to je stoper. Ten by mě zachránil. Asi jdu dobře, když je tady Erko. Jako je start point. A tam dole jsem nebyl. Jestli mi to kvůli tomu zase nevíde. Se tam přece nebudu vracet, když tady úspěšně žiju. No, možná se tam dokonce musím vrátit. Tohle ale chci. Tak. Nahoru, nebo to proskoumat tady dole? Jsou tady prachy, jak to tady proskoumám. No, ale dolů už nejdu. A tam stejně potom někdy spadnu. Nahoře nějaká tma velká. A tady bude určitě někde to nedokreslený prostředí. A za ním jsou životy a různé věci a tam se asi nedá dostat. No tak kam teď? Teďka mám jít zpátky, nebo tam spadnou do díry. Já jdu spadnou do díry. Ale on tady zase opravil tyhle. Nebo já jsem tady nebyl. Dobrý, žiju. Pořád skákat, nezapomínat na to. Křídílka mám dokonce. Tam jsou věci. Tam chci, ale jdu někam úplně jinam. Ne, nechodit, nerozjíždět se, skákat. Základní pravidlo. Jinak dojedu do bodáku. Ale už jich bývá jenom pět těch mincí, už jenom čtyři. Tak doufám, že tady budou čtyři, tady jsou tři. To je naschvál. Ne, je to dobrý, je to dobrý. Ale teď vůbec nevím, kde jsem a vůbec nevím, kam jdu. Doufám, že furt dopředu. Takže teď už jenom exit, tak to nebude poslední level ještě. Skrytý bodáky na škmině, tohle tam radši nechám, když on se tam tak prochází. To není dobrý. Tamhle jsou křídílka a neviditelnost, ale mezi bodákama tam nejdu. Au, nesklouzávej. Dobrý, dobrý. Do prčic, ježiši, já se sklouznu na druhou stranu, i když jdu dopředu. No, jak jsem to vyřešil úplně haluzoidně.
tohle nevím teda, jak překonám. Asi tak. Tak tady se do ty díry. Ježíš, já se tam netrefím, no. Ne. Zákeřná díra. Dobrý. A tady je to ta tma? Co to sakra je? Si nepamatuju. Ale to v pohodě. Možná to přikrylo bodáky, který teďka nevidím. Vystřel si dole. Jau! Ty ne, tučňáků. Tady to mělo vystřelit. Au! Dolů asi nechci. A nahoře je hnusný bodák, tam taky nechci. Ale budu muset. Říkám nechodit, ale skákat. Jsem se rozjel přímo do bodáku. A hele, tamhle jsou zavřený dveře, takže jdu dobře. Nezastavovat, nerozjíždět, nechodit. I na rovině budu radši skákat, tak. Ježíš, tamhle je další. Tady můžu chodit, protože tady je bezpečno. Tajná chodba, nějaká zkrátka speciální, kterou ale nepotřebuju. Tak, další část. Když se trošku rozjedu, tam dole byly určitě samý bodáky, to je mi naprosto jasný. Hele, exit. Rychle do exitu. 70 tisíc bych dostal, gamble dáme. Tak ještě tady bude, teďka bude určitě poslední ze sněha, z ledu, ze sněhu. A tam bude to nedokreslený prostředí. Ale něco se stalo, 10, úplně nejmíň. Nemá smysl ani hrát. No, tak zbytek si zase vesele protočím na prázdno. Ani hold to nedá, klasika. Abych ideálně potřeboval, aby tam padly tři zvonky. A pak, aby se mi to hodněkrát povedlo. A nebo tímhle si zvýším score aspoň. Když už nic nezvýším. Ne, prostě ne. To je prostě potřeba, aby v určitý čas jsem několikrát vytočil dvakrát skóre, abych měl hrozně moc bodů. Hrozně moc životů díky tomu. A jenže já mám prd. No jo, odstartuju raketou, já jsem to nenašel. Do cílové destinace, do cíle pojedu. Projekt F, parodie na projekt X. Tak já neuvidím to nedokreslené prostředí, sakra, jsem šel někudy jindy. Tak letím na měsíc. To je škoda. Stačí držet, dobrý. Tam byl nějaký pěkný povrap na začátku a já jsem si ho nevzal. Tady ty jsou nějaký modrý, divný. Ale péčko. Teď už to relí. Já to nestíhám sbírat, ono to mizí. Péčko. No jsem to nestihl, to nejde. Proč to tak strašně rychle mizí, sakra, ale nezabíjejte mě. Klidně si zmizte. A nechte mě naživu. Péčko. Aha, ono už se to nezvětšuje. Se zdá. Jau, tam byl život. A nevím, jestli jsem ho sebral mojí mrtvolou. A je ten bejk na pozadí.
souhvězdí Býka. A tohle je teda mnohem jednodušší než Projekt X. Ježíš, co je tohleto? To musím se vyhejbat, to nejde se střelit. A souhvězdí Lva. Žárovka. Au. Tak tady ztrácím životy, jak na běžícím pásu. Bčko, k ničemu. Já budu zabít těma šikmyma, radši to mě nebude ohrožovat. Souhvězdí kozy. Asi kozoroh. Koza na pozadí. No, kozoroh na pozadí. Kozoroh. A existuje takový zvíře jako kozoroh? Asi jo. Už je to podle toho pomenovaný. Co je, že se nic neděje? Já si teda nestěžuju. Život! Dává mi to aspoň skóre, když si to beru. Se nestíhám dívat. Jo, něco mi to dává, nějaký minima. Bouchne to. No to nebouchne. Ježiši, ono mě to ještě ke všemu sejmulo. Ještě nějaký souvězdí. Už tam byl nějaký obrázek něčeho. Váhy. Nebo vodováhy. Nakonec, konečně, je na dohled konec. Čarodejnice má hvězdnou stanici. Žije v hvězdní stanici. Ježíš, on je ještě další svět? Já už myslel, že to bude konec. Tohle je ten měsíc, nebo co to je. Tak já jsem na stanici. Finální mise. No jo, to je domov čarodejnice, ona bydlí na tom. Na vesmírný stanici. Disk 4. To byla jenom cesta na měsíc a teď jsem na měsíci. To vypadá mírumilovně. Tohle se nezasouvá. Ne. Co tam jde ten žrout? Jau. Dělo mě sejmulo. Co je? Já jdu radši pryč. Nějaký nebezpečný, co je tamhle to? Tlačítko. Ježíši, ono mě to tady vyvraždí. I bez bodáků. Jo, tlačítko musím zezelenit. No jasně, už mám nula života. Ježíši Kriste, to jsem nechtěl. Jsem chtěl tohle. A teď nahoru. Tak. Vypadá zle. Tak se můžu spadnout, mi to napsalo, že good. Tady to bude horší. Dával jsem pozor, jestli se to náhodou nezasune. Parchantský dělo. Další čudlík, tamhle je neviditelnost, tu bych si mohl vzít. Když už tady jen tak zadarmo. Jsem se díky ní netrefil na plošinku. Jsem mu skočil na hlavu, ale nic se mu nestalo. Jau, jau. Holí mi to plešku. Nemůžu tě zabít? Nemůžu. Tě on tady bude házet furt. Já si to nemůžu vyžrat kvůli němu. Tenhle ten uřvanej. Au. Jo, on mě seřval, proto mě to předtím kleplo. Tady je střelec, tohle to si proběhnu, au. Tady mě všechno vraždí, ten vesmír je nebezpečný.
Cože, už jsem tady, jo. 5 mi chybí, Ježíši Kriste. V prvním levelu mám tenhle problém. To není dobrý. Mám na to sice dost času, ale nemám na to dost života. Vždyť mě tady všechno, ale úplně všechno mě tady vraždí. Jediný tenhle ten je hodnej. Tak já se musím vracet a nevím kam. Tady mě zabije tohle dělo. Co tady dole? Všude jsou bodáky. No to je dobrý teda, kam já se mám vrátit až. Do bodáku se vrátím, tady je koruna, která by mě nezachránila, mimochodem. Tak teda, ještě před chvílí jsem si myslel, že to ještě můžu dohrát, ale teďka už se mi zdá, že moje šance se snížily rapidně. Že nedohraju ani první level. Z vesmíru. Tohle nebyl dobrý nápad. Tak to ne, to je zlý. To je zlý. No nevím, co na to víc říct. Takový neblahý dojem, že to bude konečná. A tak mi to hezky skoro šlo. Si tady plivni. Very good. Prostě hezký. Koruna, to mě nezachrání. Co je tohle? Nějaký kas? Ježíš, tady se dalo jít ještě sem a já se tam dobrovolně zabiju jak pako, jak naprostá lama. Už jsem to mohl mít, i kdybych se zabil potom, tak bych aspoň šel do exitu, a ne, já se zabiju ještě předtím, než to seberu všechno. To takových životů vyplejtvaných, ještě mi neubejvá, ještě jich mám dost, ale stejně. V prvním levelu, co to je? Za lamárnu. Když tady jsou ty bodáky tak blbě. Ale já jsem ho rozplác. On jde zabít. Je. Aspoň někdo tady jde zabít. No. Stačilo tohleto. Jak se tady přesto dostanu teď? Já to přeběhnu. Kolik mám času? 6 minut, to bych mohl ještě dát. Když jsem tu šel 100krát, tak to asi zvládnu. Au. Mě to tam naservírovalo hezky. Fuj. Rychle do exitu. Už jsem myslel, že padám na bodáky. To už by mě vážně odvezli. Ne, tenhle je hodnej. Není hodnej, já myslel, že... To jsem měl neviditelnost asi, když jsem mu skákal na zádech. Tak jsem si myslel, že je to v pohodě. Tebe rošlápnu. No, to je nějaká zábava. Já jsem málo skočil. Já mám 0 energie, já ještě umřu. Neumřu. Uff. Tak to mi dalo zabrat, teda první level z vesmíru. Já věděl, proč se mi ten vesmír, teď už jsem si vzpomněl, že to tady vlastně takhle vypadá, proč se mi líbil ze všech levelů nejmíň, nebo světů. Tak teďka by se mi hodil i ten extra life, na který taky nedošáhnu.
No to já nejdu šánu na nic, ani na to, že bych si aspoň něco vytočil, i když failnu. Nejde to, už to mačkám zase rychle, i když tam bude hold náhodou, jakože on tam stejně nebude, takže to je jedno. Tak jsem si tady zatočil. Hele! Mohl bych si nechat 10. Mohl bych si nechat 20. Zase něco. Tak zase nic. No. Ale aspoň něco tam padlo. Já jdu na druhý level, no tak to nechci vidět druhý level. Jo, tohle, ten kast, co jsem si myslel, to je start. Hele, tajná chodba. To jsem ani nevěděl, že tady jsou. Oni jsou asi v každém světě, no, ale tady to vypadalo tak netajnochodbně, že jsem tomu skoro sám uvěřil. Dobrý, já mám křídílka, kde jsem je vzal, a i voko. Tenhle ten stříleč mě štve, takže rychle pryč. No to bych radši hrál tu zimu. Tady neskákat. Si jen tak podívám, tohle mě vystřelí nahoru. Tohle mi vystřelí dolů, tak si to můžu zopakovat ještě jednou, pro velký úspěch znova. A další repríza, a už to stačilo. Co je zase tohle? A ten druhý nebude střílet nebo co? Ježiši. Já jdu sem. Co jsem tu tam viděl? Tam byly taky bodáky, že jo? A jo, všude samý bodáky. Tohle, tak to je jednoduchý ve finále. Tenhle, ten tady bude střílet, všichni tady střílej. Jdu pryč. To nebylo dobrý, já tam půjdu radši odsaď, tak. Žiju. Nevím, jak je to možný, ale stalo se. Tamhle je život, tak já jsem si ho nevzal. Jsem se tam nějak praštil do hlavy, nebo co to mělo znamenat? Tady ty děla jsou úplně nejhorší. S nima nejde nic dělat a jenom čekat, až po mně vystřelej. Tak to je přesně to, co se nemá dělat. Já nevěděl, že tam bude koule. Teď vůbec nevím, kde jsem. Myslím, že jsem měl jít sem. Ale teďka jsou hezky sesynchronizovaný. Teď už ne. Ale ten život si asi nevemu. Jsou dobrý teda. Hele. Já jsem tam doskočil a myslím, že to nejde. Počkat, odsaď jsem tam měl skočit, tak. Jo, já jsem se tady praštil do hlavy o tohle. Já myslím, že to průchozí. No prčic, mohl jsem mít toho život víc, kdybych tam... Protože teďka už se mi tam nechce skákat. 9 minut, jenže já tam skočím, já to potřebuju, ty životy. Já jsem si to nevzal. Jak může být někdo takový pako? Na to nemám slov. Tak já nevím. Tak nevím, no. Co na tohle mám říct? Co to dělám? Já už pro ten život teďka nejdu. Nechte mě bejt! Co mám dělat?
přizabít se a jít s dočasnou nesmrtelností. To je strategie, tak. A už pro ten život nemůžu. Mě tady stejně dodělali. A ten peníz bych chtěl. To bych musel stýt nějak jinak. Odsaď. Tak. Nesmrtelnost si nevemu, protože tady jich je dost. A tady budou potřeba. Asi jdu vzít ještě tu druhou. Tak. Ono mi to vyšlo. Můj ďábelský plán, tady je další. Sakra, tohle už mi nevyšlo. No, tady mě to dodělá teď. Ono mi to vyšlo zase. Zázrak. Uj, jsem se tak bál, že jsem se radši vystřelil znova nahoru. Tamhle je nějaký čudl. No, tak tam musím. No, nemám křídílka, nemám nic. Teď mi to naznačuje, že mám jít sem. Ale křídílka. A tady, tak. Do křídílku sem. No, ale kdybych to neudělal a ty křídílka potom neměl, tak se tam třeba už nedostanu. To nevím, jestli se tady takhle můžu zaseknout údajně prej, jo? Aspoň, že ty děla nemířejí úplně do všech směrů, ale mají nějaký úhly jenom. Parchante mi zdrhnul, jsem se málem přizabil. Respektive málem jsem se úplně zabil. Tam byly bodáky. Ne, ne, já jsem chtěl tam do výtahu, když už jsem si toho všiml, že tady je. Exit, ještě do něj nemůžu, protože nemám 4 koruny. Ty parchante, já jsem, málem jsem se kvůli tobě zabil. Nechám tě žít a ty mě ještě budeš vraždit. Ještě, že jsem měl oko. Zabít! Hele, prachy. Tak je to dobrý. Tak teďka už jenom do exitu rychle. Co to tady vidím? Nějaký button. Rychle do exitu. Nemůžu ho zabít. Nemůžu, bohužel. Nesmrtelnost. Ale tady na chodba. Tam je spíš škodí, když tam povoluje ty střely od druhé místnosti. Dělo. Co je tohle? Tu se to, to nic nedělá. Tak já jdu radši tady dolů, když je tady gut. To ukazovalo, že mám jít doleva, ale pozdě. Ježíš, já jsem někde na začátku. Do prčic. Tak, jsem to hezky vyřešil. Nech mě! To se nedá projít, tohleto. No to je. Objevte mě někde na konci hlavně. Jsem tam na konci. Vůbec nevím, kde jsem. Jsem tady vyžral všechny ty neviditelnosti. Nebo nesmrtelnosti. A teďka už mám smůlu. Já nemám ani křídílka, nemám nic. Tady všude všechno je tak strašně nebezpečný. Gut. Gut a doleva. No se sem, no, kam jinam. Tam jsem se nějak přeskočit, tak. Trošku jsem se nažral, už mám zase výbavu. Co zase tohleto. Srandu. Dělaj. Oni si dělají srandu. Já tam nechám. Ať se tam řvou. Exit. Fuj. Rychle Dembl. Vyhrát 10 životů aspoň. Na další level. A třetí. Perfektně. Takhle se mi to líbí. No, teďka si můžu vzít pade. Já si můžu říct 75. Ještě dvakrát. Teď si můžu říct život. A já chci dvakrát skóre.
Prosím, ať to jde. Prosím, prosím. Jo! Dvakrát skore a teď si to kolektnu. A mám dvojitý skore. A ještě pokračuju dál, protože mám 12 kreditů. No tak paráda, tak si ještě dvakrát skore, párkrát si vytočím. Tak. Takže místo 3 milionů mám 7. Tak to jsem určitě už na druhém místě. V tabulce. No, tak se mi to líbí. A ještě jednou dvakrát skore. Tady bych si mohl vzít život. Ale já chci ještě jednou už zpět a dvakrát skore. Jo! Dvakrát za sebou v jednom gamblu s dvojnásobení skore. No tak ještě jednou by to mohlo přijít. A pak už bych byl na prvním místě určitě. Tak. Tak to byl zázrak tohleto, co se právě stalo. Třetí zázrak už se nestalo. Hele, třetí zázrak. Začíná. Pozor. Ještě dvakrát. Ještě jednou. Je to tam. Kolektnu. Dvojnásobný skóre znova. Třikrát dvojnásobný skóre v jednom gamblu. 29 milionů mám. Ještě nějaký bonusy. Aha, i low si zahraju. Takže low, protože je tam desítka. Tak pětka, tak teď můžu cokoliv, takže já dám třeba high. Teď dám low. Teď dám high. Špatně. Tak tenhle gamble teda vynahradil všechny ty předchozí, co jsem tam marně točil a nic se mi nedařilo. 29 milionů. Třikrát za sebou, dvakrát skóre. No to není to. Kdybych to neviděl, tak bych tomu nevěřil. Tak to jsem teda nečekal. Já jsem nečekal ani, že se to stane jednou. A ono se to stalo třikrát v jednom gamblu. Není možné. Právě se to stalo a říkám, že to není možné. Tak to byl zázrak v přímém přenosu. To nebylo v přímém přenosu, ale pro mě jo. Ježišmarja, kolik mám ty... Co to tam nevejde, ne? Kolik to mám? 9 milionů tam, co se mi tam nevejde? To skóre. Jsem tak strašně dobrý. No, teď už úplně jsem zapomněl hrát z toho. Jak to? Křídílka. Tak. Teď už to jenom dohrát a budu... No už jsem teď spokojený. Rychle pryč po těchto střílen. 80 těch mincí. Proč je tady všude ta ježibaba, proč to tady takhle stavěla? Všude takový nebezpečí, kolik to žere energie. Vytečně, když tady zrovna jenom já jdu. Ježiši, zastav se, jo, tohle se nezastavuje vlastně. Ne. Fuj, on to těsně ve mně skončí. On to nestihlo ani přizabít. A tamhle ten házeč. To jsem přesně čekal, že se zastaví v cestě. Aha, dobrý. Tenhle nemám ho rád. Jau. Netrefili mě, ale chtějí mě trefit. Já se teď zase netrefím. Já nahoru. Jak to, že jsem ho nesundal? Aha. Tohle taky sundám. Tak je trochu klidu. Tady je dělo, já o něm vím. No, se mi to ukazovalo, že mám spadnout.
Tak jsem to poslech. Au. Zajímavý. Tak, musím přeskočit tu podlahu, aby mě to nevysálo. Tady je řvoun, já počkám, až sem přijde a skočím mu na hlavu. Jak jsem řekl, tak jsem udělal. Tohle musím sejmout. Ten snad podle těch střílen, co má na sobě, nemůže střílet. Do jakého směru chce, ale jenom takhle blbě šikmo pod sebe, že jo? Jau! Ty parchante, co když ti skočím na hlavu, tak. Tamhle je pití, ale to si brát nebudu. Tentokrát to moc nebezpečný pro mě. Ježišmarja, se to tam objevilo, ta koule, tam nejdřív nebyla. Co to je? Střílejte, tak. Dobrý. Spolupracujou ty děla se mnou, tak je to dobrý. Lepší, horší. Trošku jsem ho přišláp, ale dokud mám nesmrtelnost, tak pokračuju. Aspoň, že tady se nezasouvají ty plošinky. Sice se o ně praštím do hlavy, ale pořád lepší, než kdyby se zasouvaly. 15 minut ještě. Asi půjdu sem dolů, ne? Asi jo? Ale tam je to zavřený za trojkovým čudlem. To bude tenhle. Tak vystřel. A teď jdu. A jdu za čudl, která za zeď. Dobrý, to mě vysaje. Sakra, tady bylo věcí. A nic jsem si nevzal. Stihnu ještě takhle v jednom zátahu. Tak dolů padat nechci, ale budu muset. Jedna mince. Pane bože, jedna mince mi chybí. To se mi snad zdá. Bohužel se mi to nezdá. A teď jsem tam nikde žádnou nenechal, ne? Si nevzpomínám, že bych tam někde něco nechával. No, se mě seřval tenhle ten. Nevím, jestli se mám vracet, nebo chodit sem dopředu. Nějakou tajnou chodbu by to chtělo. Jak to, že tady přes ty můžu skákat nahoru? No tam nemůžu sebrat akorát ty bonusy, to mi moc nepomůže. Kdyby tady byly mince. No pomůže, já vlastně teďka ty věci nemám. Sakra, jsem nevzal toho. Ale aspoň mám křídílka. Se dostanu do exitu a nemám korunu. Takže zase budu muset spadnout dolů. Tudy. A tentokrát rovně. A vrátit se někam sem. No. Tenhle mě tady bude tak dlouho zabíjet, až ho zabiju. A je to. Řek si o to. No, tohle nikam nevede. Kde jsem tu blbou korunu mohl nechat? Tohle mě zabránilo od vyhrání téhle hry, od dohrání. Mám takový pocit. Au. Žádná tajná chodba tady nikde. Tady taky nic. Ale já si to teďka vemu. Protože mám plný nula. Takže teďka můžu vesele skočit do bodáku. Dokonce mám i křídílka, kdyby bylo potřeba. No není tady tajná chodba, to by mě zachránila. No není. Au. Není tady koruna. Není. Jenom. Chlast, což je i životnost, teda životnost je to normální, jo? Což je i to čas.
nikde nic, ale na konci bude jenom smrad. Au. Au. Mě tady ještě dodělají. Já se tady dodělám sám. Fuj, tady byl živu, sice nula životnosti. Křídílka, no to je zkrátka. Hele, tady chybí ten. Řetěz. Bak. No, ještě ty mě tady budeš zabíjet. Peníze. Tam byly peníze. Tak mě to dalo zase někam na začátek. Respektive začátkem myslím konec. No samozřejmě, že jo. Se nedokážu teď já vrátit tak daleko. Blbý dělo. Čas ještě mám. Počkat. Do blbě. Tudy přece propadnu a pak musím jít sem. Mám takový pocit. To musím tudy. Tam ne. A už mi budou ubývat životy? Ještě ne. Tudy musím. Pánebo, že člověk jednou neodbočí do strany. Už nemám ani křidílka. Takhle to dopadá. No, když nevím, kudy se má jít. Kdybych to věděl, tak jsem dávno v dalším levelu. Au, nevražděte mě, já potřebuji si nechat jednu životnost, aby mě to zavraždilo u těch peněz. Tak, viděl jsem díry, bylo mi jasný, že tam bude něco střílet. Křídílka. Asi je vemu. Aspoň něco. Nevím, jestli mi to k něčemu bude, ale cítím se bezpečnějc. Pokud zrovna neskáču do bodáků. Tak, teď můžu umřít a objevit se tam na začátku. Ale nemusel bych úplně, kolik mám času dobrý. Fuj. Jsem zvědavý, jestli se takhle bezpečně dostanu. Asi takhle ne. To šlo zachránit, jenže ten blbec tam chodil. Jo, já budu mít vlastně nekonečnou životu, když jsem dostal tolikrát zdvojený ten. Zdvojený skóre, že jo, takže za 200 000 nový život, takže o životy se bát nemusím, musím se bát o čas. Takže já musím nahoru? Ne, já musím dolů. Ze zhora sem padám. No, ale tam byla hlava, no, tak to už je jedno. No, tak křídílka už zase nemám. Tentokrát jsem to risknul. A jsem tady. Uf. Tak můžu ještě gamblit, jenom už tak pro srandu králíkům. Už jsem tady vygambil, co šlo. Takže teď už jen tak ze cviku. 29 milionů. Mohl bych to zaokrouhlit na těch 30. Což milion vydělat jen tak, to asi nebude. No, možná za dohrání hry dostanu něco, jestli to dohraju. Což bych měl teda. Ale já mám takový nepříjemný pocit, že když dojde čas, takže je konec hry a ne, že umřu jeden život. Ale to je jenom pocit, to nemám ověřený ještě. Ani to radši ověřovat nechci. Což by bylo teda hodně zlý. Radši se toho bojím a snažím se, aby mi nedošel. Žeru všechny flašky, což je to jediné, co se dá dělat. No tak teďka už jsem zase ve svém gamble módu, kde mi nic nepadá.
Ale něco tady můžu pozastavit, tak třeba plechovku. Škoda. Skoro to vyšlo. A to je škoda, že to nezaokrouhlím na 30 mega. To by bylo jako hezký číslo. No, takže úplný nic. Dobrý. No, tohle asi ještě nebude poslední, ale mohl by být. Protože já už jsem z toho na nervy. Ano, přidílka. 92 mincí. Já to musím sebrat, pak mi bude zase chybět ta koruna, jako už mi chyběla. No, tady to jde proskakovat, ta plošinka je zajímavý. Někde jdou proskakovat, někde ne. Někde chodím po písku, někde ne. Sem spadnout můžu. Já to přežil? Ne. Já jsem nechtěl sem. Já jsem jenom utíkal. Já se bál. Tenhle ten házecí dědek zase. Lákadlo. No, tady se udělá, takže tady se nedá přemýšlet. Jsem chtěl skočit na lavu. No, jsem přesně čekal. Mohl jsem uhnout, ale vsadil jsem to na to, že... No, že tak vysoko nevyskočím a bohužel jsem vyskočil, ale hned tam bylo žrádlo a tady druhý. Tady všude můžu padat. Ježíš, co to dělám? Co to dělám? Ne. Ale hlava, dobrý, nebo oko, nebo co to je. A musím tudy, aha. Tak, neviditelnost, to je sice pěkný, já vůbec nevím, kde jsem, asi jsem tady už byl. Tady jsem asi jakhle padal. A jo, tady jsem se bál. Tohle to musím odevřít, takže jsem se stejně dostanu. Takže já půjdu... Sem jsem šel, ne? No. Tady dědek házecí. Stoup se mu na hlavu, zkousem se mu po hlavě, nevadilo mu to. Zase, úplně stejně, já jsem se tam chtěl podívat tentokrát, jestli tam nejsou nějaký bodáky. No, tak já nepůjdu dolů teď. Jo, a teďka půjdu dolů. Nech mě! A to přežil. Nebudu to komentovat. Takový slova, jako že jsem to přežil, bych asi neměl používat. Tam jsou 3 koruny, ty si vemu, nebudu tady chaotit, jako minulé. Good sem, good tam. Počkat. Musíme se zpátky, tam byly vlastně ty dveře nalevo. Tady ne, tady ještě ne, až teď. Tady. Tak. Dolů nesmím, tam je to bed. Ještě, že mi to tady ta čarodějnice takhle hezky napsala. Že mi tady radí, kam skákat a kam ne. No, tady musím nahoru. To musím z druhé strany. Tenhle ten mě tady chce vraždit. Já jsem nechtěl takhle úplně sem. Jsem mu chtěl skočit na hlavu tady tomu. Tak já jsem chtěl totiž sem. Mě to tady všechno pobije. Sem jsem chtěl takhle. No, všechny prachy jsem tam sebral, takže tam mám splněno. Co je tady dole? Ten odpinkávák. Tak. Tam letí střela. A to vemu tudy. No, takže ještě 15. A teďka vůbec nevím, kam mám jít. Jediný, kam se dá jít, je to podle mě tady. Mě netrefil. Taky pidlo v okej. Já nemám oko. Tady je
je start point. No, tohle je blbý, to jim se střelím. Aha, můžu dolů. Řvou na zabiju, nezabiju, zabije mě on. Tak, už jsem to spočítal, jau. Nula životnosti, to není dobrý. Devět mincí a tam jich bylo dost. Co bych šel takhle tady spodem, bude bezpečnější možná. Tak. Ještě dvě. Ty tady seberu a je to, ne? No, a je to, do exitu. Co to je? Zase tohleto. Nějaký jednonohý roboti, nebo co? Hřvoun. Pocem ty parchanté. Dělíčko, ono když se ví jak na ně, tak ty děla nejsou asi tak strašný. Šikmý bodáky na šikmině. Tam musím otevřít dveře ještě. Nebude ještě tak jednoduchý konec. Ale už docela bych požadoval restart point. Proč já bych měl chodit sem doprava? To se moc nechce. A půjdu radši do těch dveří, které jsem otevřel. Nevím, jestli se mi teda povede. Povedlo. Je tady úřvek smrti tenhle ten. Sakra. Bez křílek, bez všeho. Jsem otevřel dveře, abych šel sem, jo. Nebyl jsem tady náhodou. Tady jsem byl. To asi, kdybych neměl dostatek peněz. Ale těch je tady dost. No to teda nevím, co to mělo znamenat tohleto. Takže teďka, abych to vzal sem. Tady je neviditelnost. Já bych potřeboval flašku, já nemám životnost. A sem se dá spadnout, tak tam padám. Tam byla flaška! To bylo těsný. Fuj, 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 žiju. Já jsem tam viděl někde flašku, teď mě tady sejme nějaký dělo. Pane bože, já jsem tam ani nemusel, ještě mě to, tam byl život, životy nepotřebuji, ale tam bylo hodně věcí. Počkej, já jdu blbě, nebo jdu dobře, nebo kam jdu? Já nevím, kam jdu. Jo, tudy, tady už to znám, no. Že tu, tudy dolů. Ne. Tady. Teď to tady spodem obejít. Tady dole, ježiš, těch životů, co to je? Šest životů tam vidím. Já tam nechci. Sem taky nechci, to už jsem měl jít rovnou doprava úplně, ježiši. Tři minuty do prčic. Jestli opravdu chcípnu na čas úplně všechno, konec hry, tak to nechci. Jasně, musíš mě vždycky kapnout. Vypadá, že mě zabíjejí, i když nestřílejí tady ty. Tak, takhle. Ježišmarja, to nikam nevede. Sem skákat nemám. Takže sem, jo. Co tady? Tady jsou zase věci na sbírání. Já už nechci sbírat, pokud to není čas. Je tamhle flaška. Tady jsem byl, tady je to nějaký prázdný. A tady jsem nebyl.
No byl, já nevím. Tady jsem nebyl. Tady je řvoun živej. Křivílka dvoje dokonce. Fuj. Tak to kdybych se asi nedostal, kdybych je neměl. Já jsem sežral v obě, teď když umřu. Tak to budu mít blbý. Tak bych to asi neudělal. Good. Good. Good tady. Good tady. Já bych chtěl do té tajné chodby, kde je hodně životů. Old exit. Je old, old něco. A teď bude boss. Ježí baba. No, není gamble. Tak to je už boss. No jo, je to tady. Tak, jenom takhle zabíjet. Ona mě tady přejede, to musím vždycky utíct. Takže zabiju, zabiju, uteču. Ona projede. To je jednoduchý boss. Zase ji tady zabiju. Tak. A je po ní. A dohrál jsem to. A bude nějaký outro. Disk 3, to je ten s těma animacema. Žabák je šťastný. Stane hudlaná. A změnila se princezna v žábu. Místo, aby on se zvrátil. To se ani nepamatuju. Disk 1. No to bude asi všechno. No jo, teď se tady zapíšu. Frog God. Jsem žabí král. Hodnocení. No jo, krásný skóre. Takže dohráno. Super Frog dohrán. No, dalo mi to docela zabrat. Ale zase na druhou stranu, když to spočítám, tak to byl třetí pokus. Perfektní hra. Akorát škoda, že mrzí mě, že jsem netrefil v té zimě ten nedokreslený konec levelu, to jsem chtěl vidět. A tady, že jsem nenašel tu tajnou chodbu s těma 6 životama, nebo kolik jich tam bylo. Jestli se tam vůbec dá dostat. Ono takový podezření, že možná se tam ani dostat nedá. Stejně jako v tom nedokresleném levelu, tam je taky hromada věcí a tam jsem to i námi zehledal, jestli se tam dá nějak dostat a nikdy jsem tu cestu nenašel, tak nevím, jestli to jde. Tak super, hra z roku 93. Titulky, já jsem čekal, že tady pojedu půl hodiny a ono je to vlastně pár lidí to dělalo. No. Tak paráda, tak příště se pustím nějakou jinou hru. Ještě nevím, co to bude, ale tahle byla super. Jedna z nejlepších plošinovek. Vlastně nemám, co bych k tomu vytknul. Jsou tam sice nějaký bugy, občas tam člověk na ně narazí. Ale nejsou nějak závažný. A zajímalo by mě ještě, jak se tady skáče do té větší vejšky. Vím, že námize jsem to párkrát dokázal. A není to ničím, myslím, že se to dá ovládat nějak jinak. Tak nevím, čím to je. Nebo jestli se mám nějak rozeběhnout, nebo nevím. Nebo si vzít power up, tady to esko a pak tam skočit. Těžko říct. Tak super hra. Doufám, že příště bude taky nějaká super. Tak zase příště u jiný hry.